Krásné ráno, poledne či večer, milí neurazitelní, jsme ohromně rádi, že jste si k nám přisedli u stolu pro tři, k kterému dneska přijal moje pozvání farmakolog a embryonální infektolog Honza Strojil. Honzo, vítejte u stolu pro tři. Děkuji za pozvání a děkuji, že tady můžu být. Pojďme se vydat na cestu, Honzo. Co teďka v sobě mám s největší pravděpodobností za bakterie, které jenom čekají na příležitost, až se něco rozbije v mém imunitním systému, aby si mě podali? No, takových bakterií v sobě určitě máte hodně. Ne všechny jsou jako nabroušený a nachystaný vás zabít. Ale my žijeme v symbioze prostě se stovkami, pravděpodobně tisíci druhy různých bakterií, hlavně ve střevě, na kůži, na sliznicích. Ale když dojde k nějakému oslabení toho organismu, tak ne všechny jsou opravdu tak jako nachystaný zaútočit. Ale typicky to bývají buď ty z toho střeva, anebo potom z té sliznice úst, třeba respiračního traktu, který můžou využít té příležitosti. Jo. Můžete tam mít nějakou klepsiolu, můžete tam mít toho stafilokoka třeba, který může takhle se toho ujmout té situace a využít toho. My jim říkáme oportunní infekce, že jsou to prostě oportunisti, kteří na tu příležitost čekají a rádi ji využijí. Ale je to dobrý vnímat, takže je to normální součást našich organismů a neměli bychom žít v nějakém jako boji s těmito bakteriemi. To jsou taková ta přehnaná snaha, že všechno musí být sterilní a že bakterie jsou naši nepřátelé, nevede k dobrým koncům. Takže myslím si, že ty bakterie, které běžně máme v sobě, pokud to není nějaká, kterou jste si odnesl z nějaké nemocnice, nějaká z těch rezistentních, tak není potřeba se jima moc zabývat a žít ve strachu, že přijdou a zaútočí. To takhle není. Aha. Vy jste to zmiňoval v přednášce Soumrak antibiotik, kterou máme taky na našem YouTube kanálu, ke které se dneska budeme hodně vracet. Tak jste tam říkal, že pokud nechceme ze záchodového prkínka zrovna snídat, tak nemusí být úplně dezinfikovaný do čistá. Ale má to nějakou, a pochopil jsem to z toho, jak jste to formuloval, má to nějakou negativní stránku toho, že budeme mít všechno vypiglovaný a no ono to pravděpodobně má několik negativních stránek. Hned ta první asi je, že to je marný boj, protože to se nepovede. Víme, když potřebujeme opravdu sterilní prostředí na operačních sálech nebo u těch třeba transplantovaných pacientů, tak je to extrémně těžké toho dosáhnout. Takže představa, že hotelový pokoj bude sterilizovaný, je samozřejmě naivní, ale ono to není potřeba. A ty negativní dopady tady té přehnané čistoty jsou k tomu, že my jsme evolučně uspůsobeni tomu žít s těmi bakteriemi a v okamžiku, kdy se snažíme o přílišnou čistotu a příliš se jim vyhýbat, tak se může stát, že ten náš imunitní systém tím zmateme. Že jo? To je jedna z těch hypotéz toho, proč trpíme víc a víc alergiemi a autoimunitami, že prostě se může stát, že ten náš imunitní systém je zmatený z toho, že nemá tu práci, na kterou byl evolučně připravený. Takže není potřeba válčit za každou cenu s bakteriemi, které jenom chtějí žít s námi a nechtějí nás nutně sežrat. A druhý dopad to má v tom, že když s nimi budeme bojovat, tak oni se budou bránit a budou vznikat rezistentní kmeny a povedeme válku zbytečnou, která budeme si akorát trénovat toho nepřítele. Takže já bych ten boj nechal pro ty situace, kdy to opravdu má smysl a to prkínko bych prostě umyl a to, že to je vysterilizováno a vydezinfikováno, bych si nechal pro ty operační sály a hlavně situace, kdy to stojí za to. Hlavně, aby se náš imunitní systém nezačal nudit. Aby se nezačal nudit, protože on pak vyvádí třeba neplechy, které jako nechceme. Jo. Takže imunitní systém je jedna z nejsložitějších věcí, které v sobě máme. Je to provázané všechno spolu. A ta představa, že víme přesně, co se stane, když něco nevíme, takže pokud příliš vychýlíme tu rovnováhu, na kterou jsme nastavení, tak se může stát, že ty dopady jsou pak velmi komplexní, protože ta imunita je provázaná s hormonálním systémem, s mozkem, ono to spolu všechno v tom těle souvisí a pak se opravdu může stát, že si zaděláváme na potíže, který za to nestojí. Takže já bych té imunitě věřil a nechali pracovat. Vy jste zmínil to, že úplně nevíme, co v tom imunitním systému, ale když jsem se připravoval na dnešní rozhovor, tak jsem se poprvé zamyslel nad tím, co se vlastně v těle stane, když třeba jenom prochladnu a přijde jenom takový to takzvaný nachlazení. Mm-hmm. Tak co se vlastně ve mně děje v tu chvíli? Úplně nejčastěji to bude to, že nějaká virová infekce, úplně nejčastěji, která zase je běžně přítomna v tom prostředí a může se dostat na ty sliznice,
tak využije nějakého toho chvilkového oslabení té imunity třeba na té sliznici, která prostě je v ten okamžik méně prokrvená nebo méně zásobená a prostě tam dojde k tomu, že se z přítomnosti patogenu stane infekce. Mm-hmm. A ten imunitní systém na to zareaguje, na chvíli bolí v krku a ten imunitní systém to vyřeší. Čili naše imunita je neskutečně schopná rozpoznávat cizí a to, co tam nepatří a velmi komplexně na to reagovat a velmi rychle. Takže mě někdy překvapuje, že, nebo nemělo by asi překvapovat, ale je takový určitý rozpor v tom, když si vzpomenete, když se objevilo očkování proti covidu, tak spousta lidí říkala, já věřím svojí imunitě, já mám imunitu. A když se bavíme o těch antibioticích, tak spousta lidí chce, já chci antibiotika, protože jinak se nevyléčím. Ale ona, ta imunita, jako opravdu funguje, jak na ty virové, tak na ty bakteriální infekce. Takže je spousta situací, kdy jako ta imunita stačí. A vemte si, že před antibiotiky taky neumírali všichni. Všichni jsme někdy v životě měli nějakou infekci, pravděpodobně drtivá většina z nás našeho věku někdy brala antibiotika. Najdete málo lidí v naší části světa, kteří nikdy nebrali antibiotika. A jasně, dřív se mnohem víc umíralo na ty infekce, ale neumírali všichni na každou infekci. Jo. Čili z toho jasně vyplývá, že s celou řadou těch infekcí si ten imunitní systém dovede poradit. Jo. Čili když se nějaký takový patogen dostane do situace, kterou se rozhodne využít a začne se množit a začne invadovat do té tkáně, no tak ten imunitní systém na to zareaguje a dojde k celé řadě procesů od toho, že se zvýší krevní zásobení, chemicky dojde k tomu, že se lákají vlastně ty bílé krvinky do toho místa, oni se tam začnou hromadit a začnou produkovat látky, které jednak přímo inhibují množení těch a začnou dělat protilátky, začnou požírat ty patogeny a ten imunitní systém prostě vyjde do toho boje a dovede většinou velmi rychle tohle vyřešit. Ale takový ty nachlazení, prochladnutí velmi často bývají prostě opravdu jenom nějaká přechodná iritace těch sliznic nebo taková jako nastupující infekce, kterou velmi rychle ten systém zvládne. Je to o trpělivosti, spousta lidí prostě spěcháme, nemáme čas, musíme jít do práce a chceme se co nejrychleji uzdravit. Ale když tomu tělu dáme ty 2-3 dny, tak ono si s tím poradí. A teďka, když dejme tomu, to začne vypadat, že se s tím neporadí, my do toho přidáme ty antibiotika, tak jak imunitní systém spolupracuje s antibiotikama? Antibiotika imunitnímu systému dávají výhodu na tom hřišti, v tom, že ten imunitní systém bojuje proti těm bakteriím. Ono, ty bakterie mají náskok, že oni jsou tam první, teď se začnou množit a tomu imunitnímu systému chvíli trvá, než si jich všimne, než naverbuje ty vojáky, než namnoží ty lymfocyty, než se to všechno dostane do toho místa, kde je potřeba. Takže ty bakterie v tom množení mají trošku náskok a ten imunitní systém jde za nima. A ty antibiotika tu infekci zpomalí nebo dokonce začnou sami léčit. A ten imunitní systém získá čas a dořeší si to sám. Čili pro většinu jinak zdravých lidí antibiotika v podstatě dělají to, že v podstatě dávají jako imunitnímu systému určitou výhodu, že má na hřišti trošku lepší podmínky a získává nějakou výhodu v tom boji. A tím pádem je schopen to zvládnout dřív. Opravdu u velké řady těch infekcí ty antibiotika přináší to, že to ten pacient zvládne rychleji, s menšími potížemi, s menšími jaksi symptomy. Něco jiného jsou ti pacienti s poškozenou imunitou, kde ta imunita je oslabená a ty antibiotika v podstatě dělají tu práci za ní. Tak tam je opravdu rozhodující to, aby to ty antibiotika zvládly, protože ten imunitní systém sám o sobě by to nezvládl. Takže tam je to jednoznačně klíčový a bez těch antibiotik by ti pacienti zemřeli na tu infekci a došlo by jako prudkému rozvoji té infekce, ale u většiny pacientů prostě získáváme čas, aby ten imunitní systém se s tím rychleji vypořádal a dáváme mu nějakou výhodu. Jo. Ta infekce nějak graduje, ten imunitní systém se ji snaží dohnat a v drtivě většině případů by dohnal a zvládl dřív, než ten pacient zemře. Že jo. Může to být tak, že prostě bude mít nějaké horečky, bude mít nějaké příznaky, to k tomu všechno patří, ale v drtivě většině případů ten imunitní systém to zvládne. A ty antibiotika tu infekci zpomalí, oslabí, takže za A je větší pravda, že ten imunitní systém tu infekci dožene dřív, než se dostane do nějakého kritického stavu, a za B je to rychlejší a pacient má menší potíže, takže je to hodně i o tom, že je to pohodlnější, je to rychlejší, je to jistější, protože drtivá většina lidí by třeba takový ty zápaly plic prostě zvládla, ale nechceme riskovat, že
je nezvládnou, nebo že to pak budeme řešit. Jo, čili léčíme hodně proto, aby to bylo prostě bez komplikací, aby to bylo rychle vyřešeno. Jo. Když antibiotika začínaly, tak zachraňovali životy. Dneska urychlují uzdravení ve velké části případů. Ale jsou pacienti, u kterých jednoznačně zachraňují životy a kde bez nich prostě to nejde. Jo. Čili záleží na tom, jak moc ten imunitní systém potřebuje tu pomoc. To. Jsou bakteriální infekce, kde ten imunitní systém tu pomoc nepotřebuje. To jsou ty kašle a bronchitidy, mm-hmm. o tom jsem určitě taky v té přednášce mluvil, kde prostě jsou samouzdravné a ten imunitní systém to zvládne sám a ty antibiotika v podstatě mu nijak nepomáhají. Takže přesto, že to je bakteriální infekce, a to je jenom v jednotkách procent případů, tak ten imunitní systém si s tím poradí. A antibiotika vlastně tomu pacientovi nepřináší nic, než ten dobrý pocit, že teda se nic nezameškalo a byl léčen. Takže možná je dobré neodmítat očkování, ale taková ta, jako mám imunitu, něco zvládnu i sám, jako nezapomínat na to. Nemusíme spoléhat jenom na ty léky. No a můžeme mít ten imunitní systém až moc... Jedna stránka bude, že se bude nudit a bude nějak zahálet a druhá bude, že... Že bude dělat přebudit moc. No, můžeme, a stává se jako i v tom kontextu těch infekčních nemocí právě to, že ten imunitní systém v dobré víře bojuje proti tomu nepříteli a přitom prostě poškodí všechno okolo, protože prostě imunitní systém v té plné palbě, když se do toho položí, tak je neskutečně silný a je schopen zničit i toho hostitele. Že? Čili stává se to a u hodně aktivních infekcí, a viděli jsme to u covidu, že jo, kdy vlastně u těch nejtěžších případů covidu jsme těm pacientům dávali vlastně imunosupresiva, aby jsme ten imunitní systém utlumili, protože bylo zřejmé, že u těch hodně rozjetých zápalů plic nakonec toho pacienta poškozuje ta přehnaná imunitní reakce. Proto ty kortikoidy, proto ta imunosupresiva, protože ten přehnaný boj proti té infekci může vést k tomu, že ta tkáň samotná potom je zbytečně poškozená. Takže ano, imunitní systém to může přehnat a jsou situace, kdy paradoxně u pacientů s infekcí tu imunitu brzdíme, aby jsme zabránili tady těm kolaterálním škodám. A to může se stát, že ten pacient pak má zvazivovatění vlastně té tkáně třeba. Že prostě on tu pneumonii přežije a ten zápal plic, ale za cenu toho, že je zizvená ta tkání tou přehnanou reakcí. Takže jo, ten imunitní systém nesmí dělat ani moc, ani málo. Měl by být udržovaný v nějakém prostě kontaktu s realitou a s okolním světem, aby se udržoval akční, ale nesmíme ho pustit moc ze řetězu, protože dovede napáchat i škody. A dá se říct, kde je to sladké místečko, jak se říká, nevím, jaký je český ekvivalent, ale... Jasně, kde je ten sweet spot. Asi se nedá úplně přesně říct, kde to. Jako není, nemyslím si, že bychom se měli úmyslně pravidelně jako vystavovat, prostě, aby jsme jednou za čas vypili nějakou vodu z kaluže, aby jsme se to... Myslím, že stačí opravdu žít v tom prostředí a nevyhýbat se kontaktu s těmi běžnými patogeny, protože ten imunitní systém opravdu potřebuje nějakou stimulaci a to... Náš pan profesor pediatrie, profesor Mihál, vždycky říkal, že každé dítě by mělo do 5 let věku sníst kolečka hnoje, aby prostě bylo exponovaný tomu reálnému světu. Jo. Takže, a ví se, že děti, které mají třeba zvířata doma, které žijí na venkově, tak mají míň problémů s alergiemi a s těmihle. Takže on ten imunitní systém opravdu je neskutečně silná zbraň, která ale potřebuje něco. Že jo. Když vytrénujete jednotku elitních vojáků, kteří jsou připraveni zabíjet a pak je necháte zahálet, tak oni budou dělat... Půjdou do hospody a vymlátí hospodu, protože nemají co dělat. Takže je dobrý ten imunitní systém nechat občas pracovat a není potřeba to dělat úplně jako cíleně. Prostě stačí žít v tom prostředí a počítat s tím, že sem tam se s něčím potkáme. Já jsem si vzpomněl, když si dávno byla taková akce mléko do škol, tak kdyby byla akce hnůj do škol. Hnůj do škol. No. A já myslím, že děti si tam natahají dost. V přednášce zazněla hodně zajímavá věc, kterou si myslím, že může být hodně užitečná pro naše diváky. Jste tam zmiňoval, že asi 98% lidí, kteří si myslí, že mají alergii na penicilin, tak tu alergii nemají. Tak ponecháme, proč to tak je a tak dále. To bylo v té přednášce. Ale co by teda člověk, který má někde v záznamech ve zdravotní kartě, že má alergii na penicilin, co může udělat pro to, aby se byl jistý, že to tak jich je, není?
Tak asi to nejsnažší, co může udělat, je, až bude mít příležitost mluvit se svým praktickým lékařem, tak to téma otevřít a říct, hele, mě se mnou se roky vleče v dokumentaci, že mám alergii, a probrat to s ním, proč vlastně to vzniklo, a třeba se opravdu ukáže, že se jako dítě pozvracel po antibioticích nebo měl průjem a že to doopravdy alergická reakce nebyla. Ono to často vzniká tak, jak jsme jako děti hráli takovou tu tichou poštu, kdy prostě se stane, že pacientovi ty tabletky nevyhovují, opravdu je mu po nich třeba špatně, a do dokumentace někdo napíše intolerance klacidu a napíše se to do kolonky alergologická anamnéza, a při příští hospitalizaci už někdo smaže to slovo intolerance nebo a už tam zůstane jenom klacid a už prostě se s tím pacientem vleče to. Čili asi to minimum, který se dá udělat, je pátrat zpětně, proč to vzniklo, na základě čeho. A ten doktor může s tím pacientem to probrat a říct, hele, já si myslím, že to doopravdy alergie nebyla. Často jsou to ty vyrážky po amoxicilinu u teenagerů, kteří ve skutečnosti mají mononukleózu, což často vypadá jako alergie. A oni pak řeknou, hele, já jsem se kdysi osypal po antibioticích, a taky to jako není důvod. To. A ne, když ten člověk má opravdu nějaké podezření, že tu alergii měl, a není si jistý, tak imunologové jsou schopni tohle testovat. Existují objektivní testy, ale je to taková trochu hlava 22. Když se imunologů zeptáte, jestli to dělají, tak oni řeknou, že to moc nedělají, protože to nikdo nevyžaduje. A doktoři to nevyžadují, protože neví, že ti imunologové jsou schopni to dělat. Takže je potřeba trošku jako si o to říct. Aha. Ale imunologové jsou připraveni a ty metody existují jako na objektivizaci těch alergií. To, tak jak když se člověk nechá otestovat, jestli je alergický na břízu, na kočičí srst, tak stejně tak se dá otestovat, jestli je alergický na konkrétní léky. A nebo se dá udělat to, že se to prostě riskne a pod nějakým dozorem se to prostě ten lék podá, a když tam ta reakce není, tak tam není. No. Ale to se těžko dělá v ambulanci, ale jsou prostě případy, kdy za hospitalizace se člověk rozhodne, že to vyzkouší, a když to vyjde, tak to vyjde. No. Takže dá se to objektivizovat. Záleží hodně na tom, co ten člověk měl. Když ten člověk měl opravdu těžkou alergickou reakci ze vším všudy, dusil se, tak nemá smysl pokoušet štěstí, jestli to odeznělo nebo ne. A jako oni, ty alergie reálně existují, ale nejsou zdaleka tak častý, jak si lidi myslí. Pak jsem dostal od několika svých známých, když jsem říkal, že se budeme bavit o bakteriích, antibiotikách a tak dále, tak mi kladli na srdce, ať se zeptám, jak je to s limskou boreliózou a antibiotikama. Mm-hmm. A jak vidím váš výraz, tak to bude asi zajímavé. Citlivé téma. Jo. Já se nechci vydávat na nějakého odborníka na limskou boreliózu, ale je to hodně téma. A ten důvod, proč je to citlivé téma a proč je to takový téma, který lidi zajímá, je, že je tam taková ta frustrace toho, že se neví a že ty lidi to trápí. A my jim nemáme co nabídnout a teď jako vzniká spíš taková jako nejistota, co teda. Problém limské boreliózy je, že často se na ní svalují věci, které nejsou limská borelióza. Ten důvod je, že ta diagnostika je serologická, to znamená, že se měří hladina protilátek. A lidi, kteří prodělali boreliózu, ty protilátky můžou mít zvýšený dlouhodobě a můžou mít zvýšené i ty protilátky, které jsou jako považovány za ty akutní. Takže oni, když se jim ta serologie opakuje jednou za čas, tak třeba se řekne, hele, oni mají znova boreliozu, teď se znova léčí, a přitom to nemusí být jako pravda. A další problém je, že neléčená borelioza, když potom přejde do třeba takové té kloubní podoby, tak to už je vlastně imunopatologie, to už je vlastně imunitní patologie, která nesouvisí s tou samotnou infekcí, která už je třeba pryč. A tyhle lidi nepotřebují antibiotika. Lidi potřebují úplně jinou léčbu, ty potřebují v podstatě tak, jak reumatoidní artritida, nějakou imunosupresi třeba. Ale je to, a je hodně pacientů, kteří třeba prostě mají kloubní potíže a tak dostanou na 10 dní doxycyklin a jim se to za těch 10 dní zlepší. A tak od té doby si řeknou, vždycky, když mě bolí klouby, tak dostanu doxycyklin, a praktik jim to nechce psát, protože to nedává smysl, tak jim to píše gynekolog, který je ochotný jim psát cokoliv. Jo. Čili je tam taková jako poptávka po té léčbě, protože je to choroba, která dovede chronicky trápit ty lidi, ale není pravda, že každý potřebuje prostě znovu a znovu antibiotika, nebo že je potřeba brát 3 měsíce minocyklin, to jsou takový. A je to bohužel oblast, kde
Tím, že je tam tato poptávka, která není z druhé strany jako uspokojována, protože prostě ty lidi ty potíže reálně mají a doktor jim řekne, hele, to borelioza není a oni mají pocit, že prostě to borelioza je, tak je to prostor pro spoustu šarlatánů a lidi, kteří využijí toho, že ti pacienti ty potíže mají a potom jim nabízí různé nevyzkoušené nebo experimentální léčby a kasírují za to nemalé peníze a vlastně využívají to, že ty lidi jako chronicky trpí a nepřináší jim ta léčba nic užitečného. No. Čili limská borelioza je složitý téma, který nemá jednoduchou odpověď. No. Hmm. Jako, ale antibiotika akutně k ní určitě platí. Jo. Je to infekce, typicky u nás se léčí nekomplikovaně doxycyklinem a prostě 10 dní, 14 dní antibiotik. Je to infekce jako jiná, která se takhle léčí. Problém jsou ty chronici, problém jsou ty opakované potíže, ale tam už to nemusí souviset s tou samotnou infekcí. Mm-hmm. Ta infekce je nešťastná v tom, že dovede ten imunitní systém právě dostat do nějakého stavu, kdy on začne ty klouby třeba poškozovat, ale pak už to není problém na antibiotika. Mm-hmm. Další věc, která byla zmíněna v té přednášce, a vy jste tam hezky zmínil, že na mikrobiom se dneska svádí nebo objev, že od kuřího oka přes rakovinu až po, já nevím, trudomyslnost, za všechno může mikrobiom. A je tam ta nešťastná souvislost, na kterou jste poukazoval, že si antibiotikama můžeme vymlátit docela slušně ten mikrobiom. Tak dvě otázky. Za prvé, kde se tam ten mikrobiom vezme? Mm-hmm. To je první věc. A druhá věc, jestliže si teda vymlátím, a vy jste pak říkal, no tak si pak dáte nějaký laktobacílky a Saccharomyces, ale to je nějakých 5 kmenů. Jasně, to je pár kmenů. A my jich tam máme stovky. Mm-hmm. Tak jak se tam můžou vůbec dostat zpátky, jestli můžou? No z té potravy, oni jako takhle. My to nevymlátíme těmi antibiotiky úplně. Jo? Hmm. Nestane se, že byste prostě na angínu užíval antibiotika a sterilizoval si tím střevo. To určitě ne. Jo? Čili to, co my spíš uděláme, je to, že tu rovnováhu, kterou tam máme, a každý z nás tam má trošku jinou sestavu těch bakterií. Ty mikrobiomy jsou hodně daný tím, jak se člověk stravuje, kde žije, v jakém prostředí. Typicky členové jedné domácnosti, kteří se spolu stravují, kteří spolu žijí, tak mívají podobný mikrobiom. A ta antibiotika dokáží ten mikrobiom rozhodit, nějakým způsobem tu rovnováhu narušit, ale nestane se, že by prostě se to eliminovalo úplně. Takže on se časem zase nějakým způsobem obnoví. Ta obnova, ta probiotika můžou pomoct, ale jo, je to kapka v moři, těch bakterií je tam mnohem víc. Ale on se postupně obnoví tím, že my ty bakterie, prostě to jsou bakterie, které přijímáme z prostředí. Ten mikrobiom vlastně po narození vzniká už tím kontaktem s tou matkou, s tím jejím mikrobiom kožním, čili to dítě v podstatě okamžitě po narození je takhle kolonizováno těmi bakteriemi, s kterými přichází do kontaktu. A postupně si takhle vytvoří vlastní sadu bakterií, které v tom střevě žijí. A pokud dojde k tomu narušení, tak zase přijímáním té potravy a kontaktem s tím prostředím se ty bakterie do toho střeva dostávají a zase tam nějakým způsobem usídlí. A když to dobře jde, tak se ten mikrobiom zase nějak stabilizuje do nějaké podoby, která funguje. Mm-hmm. Je pravda, že je to takový módní téma, který se dává do souvislosti opravdu se vším až prostě po roztroušenou sklerózu, ale něco na tom bude v tom smyslu, že opravdu to střevo hraje důležitou roli v tom organismu. Jak jsem říkal, ta imunita souvisí s tím střevem a imunita souvisí s hormony a s mozkem. Čili jako dovedu si představit, že opravdu a jsou studie, které ukazují, že změna toho mikrobiomu, třeba tou transplantací nebo tím transferem té stolice, dokáže ovlivnit fungování toho člověka. Třeba i co se týče tělesné hmotnosti, někteří lidé prostě jsou obézní a po transplantaci stolice od hubených lidí se jim podaří zhubnout, protože prostě se změní způsob, jakým ty bakterie v tom střevě metabolizují tu potravu. Mm-hmm. Takže určitě je to prostě velmi aktivní orgán, v uvozovkách orgán, který s námi žije. A měli bychom, jak říká taky jeden náš pan profesor, měli bychom si ho hýčkat a chovat se k němu hezky, protože je pro nás důležitý. No. Ale v medicíně, jako ve všem ostatním, je vždycky že ten hype toho, co je nové a to, a pak se zjistí, že to není tak to. A když byl přečten genom, tak jsme si mysleli, že tím je vyřešeno úplně všechno a všechno byla genetika a teďka víme, že někde to je super užitečné a někde to ty sliby nesplnilo. A tak s tím mikrobiomem to dopadne podobně. A myslím, že časem zjistíme, že ano, na některé věci to má
velmi důležitý a jasný vliv a některé věci se ukážou, že byly příliš přitažené za vlasy. Ale určitě je to věc, která s náma žije a čím méně do toho budeme zasahovat, tím lépe. Čili to je další důvod prostě ty antibiotika šetřit. A čím jsou teda hýčkat? Ty jste to tak hezky zmínil. Pestrou stravou. To, co nikdo z nás neumí a to, co je těžké, jako pestrou zdravou, normální jako stravou a tím, že budeme prostě jíst to, co bychom měli jíst, to znamená jako zbytkovou stravu, aby tam v tom střevě teda bylo nějaké normální prostředí a ne, že budeme jenom na hamburgerech prefabrikovaných a to. Takže ty bakterie zase, že evolučně v tom střevě jsou to prostředí zvyklí na to, že jíme všecko. A pokud budeme držet nějakou extrémní dietu a budeme tam dávat jenom jednu složku potravy, tak to logicky ovlivní i to prostředí toho střeva. Takže zase nemyslím si, že je potřeba dělat nějaké speciální složité věci. Že čím víc se budeme chovat normálně, tak tím víc se ten organismus bude chovat normálně. Já jsem slyšel takovou storku nebo fun fact, nevím, jak bych to nazval, od naší společný známý Heleny Šimkový, že pálivý věci, které srovnávají mikrobiomy. Je na tom něco pravdy nebo mě tahala za nos? Pálivý věci, nevím, do jaké míry to bude ovlivňovat mikrobiom. Pálivý věci, jako, že se historicky začaly používat to pálivé koření, protože to má antimikrobní působení, že to konzervuje tu potravu. Nevím, jak přesně by to mělo ovlivňovat, ale je to možné, že si to říkala Halina, tak bych tomu věřil, co zase jako Halina ví, co říká. Těch vlivů je určitě spousta a budou velmi komplexní. Jednu věc, kterou děláme třeba často, je, že aby nás nepálila žáha, když pijeme to kafe, tak prostě spousta lidí užívá léky proti žaludeční kyselině. A tím taky ovlivňujeme ten mikrobiom, protože normálně, co sníme, tak ta žaludeční kyselina spoustu těch bakterií zabije. A v okamžiku, kdy máme nemalou část populace chronicky na léčbě, která vypne tu žaludeční kyselinu, tak sice máme spoustu lidí, kteří nepálí žáha, ale taky máme spoustu lidí, kteří mají ve střevě osídlení bakteriemi, které tam normálně se nedostávají. Takže my to ovlivňujeme i tady tímhle, že třeba ovlivňujeme ty přirozené bariéry toho vstupu. A ještě než se od tohle tématu posuneme dál, tak jsem zaznamenal diskuzi internetovou. Pravda, občas si to udělám, že jdu číst nějakou internetovou diskuzi a tam se hrozně řešilo jednak mikrobiom a jednak imunitní systém u dětí, které jsou kojený matkou a které jsou kojený s nějakou umělou stravou. Jasně. To prvotní osídlení je určitě zajímavý téma. Já nebudu předstírat, že nějak přesně jako tohle mám zmáknuto načteno. Ale vím, že třeba kolega z mikrobiologie od nás se tomu věnuje, že přímo vlastně geneticky je schopen stopovat ty bakterie, které se u nás v nemocnici vyskytují. Tak je schopen je typizovat do té míry, že ví, že tenhle pacient se nakazil bakterií, která přišla od tohohle pacienta. A on se věnoval třeba i právě osídlení těch novorozenců a zjistil, že nemalá část toho osídlení je daná tím mikrobiem toho prostředí, toho oddělení. Jo? Čili určitě kojení je zase, čím víc se můžeme chovat přirozeně, tím lépe. Kojení je určitě obrovsky důležitý pro děti a bez váhání budu věřit tomu, že kojení vede k lepšímu mikrobiomu, než umělá strava. To prostě, ten kontakt s tou kůží té matky vede k tomu, že to dítě přijímá i ty bakterie, na rozdíl od toho, když zase bude tu umělou výživu, která může být sice nějakým způsobem přizpůsobena, ale nikdy nebude tak komplexní jako to mateřské mlíko. Čili určitě je lepší, pokud to dítě je kojeno, ale jak velký vliv a jak dlouhodobý vliv to má na ten mikrobiom ve srovnání s tím, v jakém prostředí žije, jak se potom stravuje, to už je moc komplexní. Ale určitě kojení není chyba, to je prostě, to se ví z mnoha i jiných důvodů, včetně imunity toho dítěte, že prostě pokud to jenom trochu jde, tak je to lepší pro to dítě. Pojďme se teďka z té úzké skupiny antibiotik přesunout na léky obecně. My jste zahájili jednu přednášku citátem, myslím, Michaela Moore, jestli to říkám správně, že všechny léky jsou nebezpečné, některé mohou být užitečné. Můžete to trošku rozvést? No, to je citát, který zmínil na přednášce právě kolega Francouz, farmakolog, který já od té doby vždycky říkám studentům, protože
Všechny léky mají nežádoucí účinky. A pokud někdo tvrdí opak, tak kecá, protože prostě neexistuje lék, který by neměl nežádoucí účinky. A pokud něco takového je, tak to není lék a je to placebo, které taky může mít nežádoucí účinky. Ale já si myslím, že je to jako důležitý nějaký memento v tom, že cokoliv my děláme jako lékaři, a nemusí to být jenom předpis těch léků, ale jakákoliv intervence, jakýkoliv zásah do toho pacienta, tak vždycky sebou nese nějaké riziko. A tím pádem bychom si měli být jistí, že to stojí za to dělat. Mm-hmm. Že prostě cokoliv se snažíme dělat, tak vždycky to riziko může být malé, ale vždycky tam je, že tím ve skutečnosti uškodíme. A měli bychom, a to je to nejtěžší na té práci lékaře, je to, co je napsané v tom příbalovém letáku nebo v tom SPC, v tom dokumentu k tomu léku, kde je napsáno, předpis je možný pouze po pečlivém zvážení přínosu a rizika předepisujícím lékařem. A to je to, co potom jako je na tom předepisujícím lékaři, aby teda řekli, jestli to riziko stojí za to, za ten potenciální přínos. A každý lék může pacientovi uškodit, i když to může být i ten ibuprofen, prostě, který většina z nás bere bez nějakého velkého zaváhání. Když má člověk smůlu, tak dovede být nebezpečný. Takže je dobrý k tomu přistupovat tak, že když už ten lék předepisuju, tak bych si měl být jistý tím, že to stojí za to. A že teda něco přináším. A nedělat to jenom tak, jenom pro jistotu, jenom abych něco dělal. Jo, to je takovej, a je to částečně kulturní věc, že vlastně my jsme zvyklí, kdo nic nedělá, nic neskazí, aspoň se pokusil, něco udělal, nevyšlo to, ale jo, je jako, že menší chyba konat a selhat, nebo prostě to nevíde, tak v takovém případě se často řekne, hele, on se pokusil a vis major, prostě nevyšlo to. Ale když ten lékař nekoná, a je to třeba ta správná volba, je to ta rozumná volba, a nevíde to, tak je vnímán mnohem negativněji, protože nic neudělal. Že? A vede to k tomu, že spousta lidí bere léky právě jenom proto, aby se neřeklo, že je někdo neléčil. A když se podíváte na spotřebu léků v České republice, tak jsme hodně medikovaní. Ve srovnání s jinými zeměmi jsme jako velmi vysoce spotřebitelé léků, takže často by neškodilo být zdrženlivější a opravdu kriticky zvažovat, jestli opravdu každý potřebuje léčbu za každou cenu. I kdyby to bylo právě jenom pro jistotu, protože když se člověk podívá na něco, čemu my říkáme NNT, což je number needed to treat, kolik lidí musíme léčit, aby jsme jednomu pomohli, tak zjistíme, že třeba spousta léků, který předepisujeme preventivně, má to NNT třeba 100. To znamená, že my 100 lidem dáváme léky, aby jsme předešli jednomu infarktu. Aha. A těch 99 lidí ten infarkt buď bude mít stejně, nebo by ho stejně neměli a ty léky berou zbytečně. My akorát nevíme, který ten jeden z těch 99 to je. To je ta role potom té prediktivní medicíny. Prostě víme, že plošně to stojí za to. Víme, že prostě stojí za to léčit 10 lidí, 100 lidí, abychom předešli jednomu infarktu. Ale pokud to číslo je třeba 1000, tak už se musíme říkat, má smysl dávat 1000 lidem léky, abychom předešli jednomu dnavému záchvatu. Jo? Čili člověk musí hledat tu hranici, kdy léčím jenom pro jistotu, protože pak jsou situace, kdy opravdu existuje kromě toho NNT, toho počtu pacientů, které musíme léčit, existuje počet pacientů, které musíme léčit, abychom jim ublížili, NNH, number needed to harm. A někdy se ukáže, že léčíme 100 lidí, abychom jednomu předešli infarktu, ale výrazně více z nich uděláme třeba krvácení do zažívacího traktu. Takže je potřeba vidět obě dvě strany té mince a je potřeba velmi kriticky sestavit k tomu, jestli to stojí ještě za to. V kardiologii je to jednoduché, tam jsou velké studie, tam jsou data dobrý. Proto to zmiňuji jako příklad, ne protože by to byl nějaký odstrašující příklad, ale proto tam, že ty data máme. Individuálně je to mnohem těžší rozhodovat, ale reálně z té zkušenosti spousta pacientů bere léky, které jim nic nepřináší. A to mně přijde zvláštní, proč u nás je to takhle vysoký. Protože já bych to třeba chápal u zemí, nebo říkám si, že bych to chápal u zemí, kde je vysoká míra toho, že lidi žalují svoje doktory a opravdu ty doktory se chtějí být úplně krytí. Ale i u nás funguje tato defenzivní medicína. Ne tolik kvůli žalobám, ale i kvůli tomu, když se bavíte s kolegy, třeba právě tím, že hodně teďka se snažíme
nějak intervenovat stran toho předpisu antibiotik, tak vám kolegové řeknou, no, to je sice hezký, ale já mu je nenapíšu a on půjde a napíše mi jedno hvězdičkové hodnocení na známý lékař.cz a, nebo na mě napíše stížnost prostě někde. Jo. Čili je to taky částečně defenzíva v tom, že ty lidi ty léky někdy očekávají, chtějí je a je to cesta menší odporu jim dát. Jo, nemusí to nutně být soud, může to být jenom to, že prostě ten člověk bude agresivní. Jo. Taky jsem teď zažil prostě matku pacientky, která po mně začala, přestože pacientka byla dospělá, já děti neléčím, ale dospělá mladá slečna přišla s infekcí a jsem se s ní domluvil, že antibiotika počkáme, než nasadíme a její matka po mně začala velmi agresivně jako kritizovat můj přístup a dovedu si představit, že když se s tímhle člověk setkává častěji, tak prostě půjde tou cestou menšího odporu, než by si nechal tohle líbit. Takže je to částečně ta defenzíva. Není to takový jako v jiných státech, kde... Ale taky to děláme. Taky děláme všem CTčka hlavy, kdyby náhodou krváceli a kryjeme si záda. Takže... A druhý důvod, proč předepisujeme tolik léků, je, že jsou hodně levný. No. jsou dostupný, jsou levný. Léky v České republice, ne všechny samozřejmě, ale jsou... bez nějakých větších potíží jako dostupný, takže i tohle, což je dobře, určitě zlepšuje to přístup k té léčbě, kterou lidi potřebují, ale taky to vede k tomu, že člověk může klidně užívat 5 léků, který nepotřebuje, ale nestojí ho to nic, takže proč by to nebral, že? Jo. A jenom jestli se můžu zeptat, jak se třeba reagoval v té situaci, kdy... Byl jsem tím zaskočen, já se s tím moc nepotkávám. Tak nakonec to skončilo tak, že se maminka urazila a odešla a nechala tam dceru samotnou. Ta se pak omlouvala, společně jsme se dohodli. Ona teda odešla i z její peněženku a telefonem, takže ona chudera pak nemohla zaplatit ten poplatek pohotovostní. Ale domluvili jsme se a přiznám se na rovinu, že jsem mi ty antibiotika napsal, protože nakonec opravdu jsme se dohodli, že a když potom přišly ty výsledky, tak se ukázalo, že to bylo potřeba, takže to, ale ta reakce byla velmi negativní. Jako to. Kontroloval jste profil na známý lékař? Jestli... Ne, to ne. Dá se říct, jako farmakolog, jestli máte nějaký lék, který by byl váš favorit? A teď nemyslím jenom kvůli tomu, co dělá, ale třeba kvůli příběhu, který za ním je, nebo... No jo, spoustu. Já mám spoustu favoritů už kvůli těm názvům, protože tím, že jsem to roky učil, tak mě baví ty takový ty omecamtiv mecarbil a tady ty šílený názvy. Ale... S hodou okolností je jedna z mojich nejoblíbenějších skupin léků právě kvůli tomu příběhu za nima jsou některé antibiotika, antivirotika, který vynalezla Gertrude Elion, kterou jsem možná v té přednášce taky zmiňoval, který vlastně, to jsou léky všechno z 50. let, které do dneška používáme a vynalezla je žena, které nebylo dovoleno studovat a o 30 let později pak dostala Nobelovu cenu, teda, ale je to neskutečný, jak člověk, který vlastně nebyl puštěn do toho světa akademického, byl schopen přesto vymyslet a vytvořit léky, které i po 70 letech skoro jsou běžnou léčbou. Takže každý, kdo má opar a maže si to zoviraxem nebo herpesinem, tak to je ten acyklovir, který ona tenkrát vynalezla. Když mají lidi ty močové infekce a berou biseptol, tak v tom je ten trimetoprim, který ona tenkrát vynalezla. Rakovina se dodneška léčí mercaptopurimem, který vynalezla. Takže to je neskutečný vidět, jak jsme si sami podřezávali větev pod sebou tím, že jsme tyhle lidi nepouštěli k tomu, v čem byli dobří. A člověk si furt říká, že snad jsme už se poučili, ale pořád máme kam jít. Takže potom samozřejmě penicilin a historie penicilinu a druhé světové války je neskutečně zajímavá. A to, že Američani řešili, jestli léčit kapavku nebo poranění a tady tyhle rozhodování, tak to jsou hrozně zajímavé věci, které dneska právě díky té dostupnosti v podstatě moc nemusíme řešit, že my se nemusíme rozhodovat, jestli ten nebo ten, ale v té době prostě opravdu museli pragmaticky řešit, co je účinnější, ale co je zároveň etické. Že?
Tak teď mě napadly dvě věci. Kdybych zapomněl na tu druhou, připomeňte mi kapavku. Ale ta Gertrude Elion mě fascinuje právě v tom, že já mám hrozně rád příběhy lidí, kteří jakoby byli odsouzeni k tomu, že mají absolutní neúspěch, nebo jako, že všechno bylo proti ním. A přesto, tak můžete trošku víc ten příběh otevřít, jenom jako, jak se jí to podařilo navzdory všemu tomu, myslím. Tak já myslím, že ono, jí se to podařilo díky tomu, že se přesto, že jí nebylo dovoleno teda studovat a formálně vlastně jít tou akademickou dráhou, tak měla štěstí, že se dostala do laboratoře a do podmínek a do týmu, který měl jaksi ten drive a měl našlápnuto k tomu. Tam vlastně celá ta skupina potom byla zodpovědná i za další léky, které byly třeba odvozené od těch bojových látek a další imunosupresiva. Čili ona je to často v tom, že se ty okolnosti potkají, že to nazraje. Ona sama by asi to nezvládla, kdyby se nedostala v ten správný čas do toho správného týmu, který přesto, že teda taky se ukazuje, že to PhD asi není to, co rozhoduje o tom, jestli ten člověk to uspěje nebo ne. Ale je to podobná diskuze, jako když se řešilo, jestli kdyby nebyl Albert Einstein, jestli by byla teorie relativity, že ono, ty věci jako dozrávají a kdyby jí se to nepovedlo, tak je velmi pravděpodobné, že někdo jiný, protože vždycky je to souběh toho, že ta společnost a to poznání dozraje do nějakého bodu a pak přijde ten člověk, který to posune dál, ale ten jedinec, který má ten vhled, to může urychlit, ale pravděpodobně by postupně jsme se dostali do stejného bodu jako jsme, protože někdo jiný by s tím přišel. Ale ona měla štěstí v tom, že přesto, že teda jí byla ta dráha jako zastropována akademicky, tak jí bylo umožněno pracovat a bylo jí umožněno dělat to, co chtěla dělat. A pak teda i to PhD dostala z Harvardu, myslím, nakonec jako čestný doktorát, takže i toho se dočkala. Ale myslím, že v té době už to nebylo takovým zarostí učením. No a co se týče té kapavky, tak já vím, že třeba v automobilovém průmyslu funguje něco, čemu se říká homeostáza rizika, že když začneme používat bezpečnostní pásy, zvýší se nám ta bezpečnost, tak my to kompenzujeme tím, že rizikově, začneme jezdit jako blázni. Tak jenom s tou kapavkou funguje tohle i u léku, že v momentě, kdy na něco se najde lék? Ano, trošku ano. Je to asi lidská přirozenost. Řeší se to třeba v kontextu ne možná tolik kapavky, ale třeba hodně diskuze teďka u HIV a postexpoziční profilaxe, což je vlastně podávání těch antivirotik na HIV lidem, kteří byli v rizikovém kontaktu s pozitivním pacientem a mají možnost vlastně se takhle zaléčit jednorázově a tím snížit riziko, že se nakazí. A ta diskuze je o tom, jestli to dělat, protože tím snižujeme počet nakažených, a nebo to nedělat, protože tím vlastně jako kdyby dáváme povolení k tomu rizikovému chování. Protože samozřejmě, že v situaci, kdy ty lidi ví, že mají za sebou tu pojistku, že mají ten bezpečnostní pás té postexpoziční profilaxe, tak si dovolí chování, které by třeba jinak jako nedělali. To je otázka spíš na psychologii, ale osobně mám z toho takový dojem, že je lepší tyhle opatření dělat i za cenu toho, že umožňují chování, které považujeme za špatné, protože to chování těch lidí není úplně racionální a oni stejně se do těch rizikových situací, speciálně pokud se bavíme o pohlavních chorobách, tak myslím si, že kdybychom řekli, kapavku přestaneme léčit, tak lidi nepřestanou mít rizikový sex. Takže ten odstrašující efekt určitě nějakou roli hraje, ale než léčit pacienta s chronickou infekcí, tak si myslím, že je lepší jim poskytnout tuhle léčbu. Ale chápu ty lidi, kteří jsou proti, kteří argumentují tím, že vlastně to jako je nevýchovné v tom, že to lidem umožňuje se chovat méně zodpovědně. Takže je to asi i o osobním nastavení toho, kde lidi vidí tu hranici toho, do jaké míry se má společnost do toho motat a do jaké míry je to osobní zodpovědnost každého. Ale je to asi nevyhnutelné zase, že tak jak ty bezpečnostní pásy, tak i tyhle věci se posouvají a lidi prostě hřeší na to, že to přežijí stejně jako v těch autech prostě spolíhají na to, že když se něco stane, tak je zachrání ta technologie. Řešíme na to, že to přežijeme. To je hezké. Hezká věta. Tak bavili jsme se o nějakých favoritech jako lécích. Máte naopak nějaký
jak to říct, záporáky, který vás hnětou na scéně? To asi léčí. Úplně ne. Mám pár léků za tu dobu taky, co člověk to sleduje, který jako nemám rád, ne protože by to byly špatné léky, ale protože si myslím, že předepisujeme zbytečně a moc. Aha. Jeden z takových oblíbených, a to sdílím se spoustou dalších kolegů, farmaceutů a farmakologů, tak jsou právě ty léky na tu dnu, který bere skoro každý. A berou je, protože mají zvýšenou hladinu kyselin močové. Ale dna je něco jiného. Dna je zánět kloubů způsobený právě krystaly kyseliny močové. Ale protože ty léky máme, tak léčíme tu zvýšenou hladinu kyseliny močové. Hmm. A myslíme si, že to děláme proto, aby ty lidi neměli dnu. Ale oni ty lidi by v 95% případů neměli dnu. Protože to riziko je opravdu jako v jednotkách procent. I u těch lidí, kteří mají zvýšenou kyselinu močovou. Čili je to jeden z případů, zase, a je to lék, který z hodou okolností vynalezl Gertrude Lyon, jo? Čili měl by patřit mezi ty favority. A je to úžasný lék, ale problém je v tom, že je to lék, který nás svádí k tomu, že léčíme tu laboratoře, neléčíme ty lidi. A to je obecný problém medicíny, který zase se přiznávám, prostě člověk do toho sám často spadne, že je snaží sedět u počítače a svítí vám tam červeně hodnota, tak dáte lék, aby nesvítila červeně, ale aby se zmenšila a svítila černě. Nebo svítí modře, že je nízká u nás v systému, tak dám lék, aby se zvýšila a srovnám ty. A vždycky jsme si dělali s kolegy srandu, že prostě srovnáme tu laboratoř, až bude všechno v normě a pacient pak zemře. Protože tohle vede k tomu, že vy léčíte ten počítač, léčíte ty rentgeny a mezi tím tam leží člověk, kterýho si nevšímáte. Jo. A je to částečně nevyhnutelný v tom, že ta medicína se za těch prostě té druhé polovině 20. století opravdu extrémně posunula jako do technického a biologického, molekulárního prostě polohy, kde máme spoustu vyšetření, máme spoustu parametrů, které můžeme měřit. A svádí to k tomu, že někdy si myslíme, že to je to, co je důležité léčit. A teď jde o to, že spoustu z těch hodnot, které můžou být patologické, tak my máme léky, kterými můžeme ovlivňovat. Takže se honíme za těmi čísly a utíká nám ten pacient. Takže jako jedna věc je srovnat všechny hodnoty, všechny čísilka, aby byly v rozmezí. A druhá věc je vnímat to, jestli ten pacient z toho má nějaký benefit. Paradoxně největší lekce, kterou jsem v tomhle já dostal ještě jako student, byla od chirurga, od jednoho našeho učitele, který nám vysvětlilo, že paní, která tam přišla s nohou, která byla k amputaci, podepíše revers a půjde domů bez operace. A revers je vnímaný jako Kainovo znamení. Když pacient podepíše revers, tak to znamená, že je to nevděčný blbeček, který si nezaslouží péči. A on nám vysvětlil, on říkal, ona má doma slepice, který umřou, když se o ně nepostará. Ona potřebuje na jeden den jít domů se o ně postarat, dát je sousedce, pak přijde na tu operaci. A říkal, ta slepice je pro ně teďka důležitější než ta noha, ona přijde. A paní přišla. Hmm. A to tenkrát si to pamatuju, že opravdu jsme říkali, tak jako vlastně člověk musí vnímat ty priority toho pacienta. Jo, že jako z mojeho pohledu se zbláznila, že chce s takovouhle rozjetou infekcí a hnící nohou jít prostě domů. Ale v její hlavě, v jejím světě v ten okamžik nebyla ta noha to nejdůležitější. Důležitější bylo to, aby slepice nepomřely hlady. A my někdy jako nevidíme tuhle část a myslíme si, že ten pacient je tam proto, aby my jsme mohli rovnat ty čísla. Ja. Což samozřejmě jako je zase v jednom, abych to úplně jako nedemonizoval, to je dobře, protože my tím, že rovnáme ty čísla, ty pacienty léčíme, ale nesmí se to přechýlit příliš k tomu, že léčíme ten počítač. A prostě člověk do té pasti spadne, protože je to snadný. Ten počítač neodmlouvá a vy ty léky napíšete do toho papíru a sestřičky je podají a vysledujete, jak se to v tom počítači mění a nemusíte se trápit tím, že pacient nadává, že má doma slepice a vy jste v pohodě. Takže je to trošku jako odličtění, který je past, která možná se to týká jenom některých lidí, já k tomu možná mám blíž než jiní, jsou takový, že prostě do toho nepadají, ale je to aspekt medicíny, který existuje a prostě je to určitý riziko, že pak neléčíme toho člověka. A hodně je to vidět na konci té cesty, kdy prostě my jako západní medicína neumíme uznat ten konec a přestat léčit. Takže potom tam se to projeví nejvíc, kdy my toho pacienta léčíme a léčíme a pak přijde okamžik, kdybychom měli říct, že je konec a že některé věci už nemá smysl
ale zavřeme oči a tváříme se, že dál léčíme. A naštěstí se to zlepšuje. V posledních letech bylo hodně aktivit a jako víc se o tom mluví, že se musíme naučit tohle, ale je to dluh obecně nejenom jako české medicíny, ale západní medicíny, že jsme smrt vytlačili někde pryč. A vede to k tomu, že ty lidi potom jako týden před smrtí berou ten allopurinol na tu kyselinu močovou, aby neměli tu dnu, když to nedává žádný smysl. Jo. Takže prostě bohužel někdy jako s nadsázkou, vždycky jsem studentům říkal, že jako ty lidi uléčíme k smrti. A za sebe říkám, že neexistuje dobrý důvod, aby terminálně nemocný člověk měl 20 léků a přesto jsou terminálně nemocný lidi, kteří mají 20 léků. Takže myslím si, že jedna z věcí, kterou bychom se měli naučit víc dělat všichni, je poznat, kdy některé věci už nemá smysl dávat. Ale ono je to těžké, já to chápu, že představte si, že přijdete za pacientem a řekne, tenhle a tenhle lék už nemusíte brát. Pacient se logicky zeptá, proč, vy mu musíte vysvětlit, ale to k tomu patří. Že? To bychom měli, jako, to jsou konverzace, které bychom měli mít s těmi pacienty, ale je snažší je nemít. Protože jsou těžký. Takže opravdu to vede k tomu, že lidi jsou léčení až do poslední chvíle léky, které nemusí brát. A ten allopurinol je jeden z nich. No. Já jsem teď skoro okolností, natáčíme ve čtvrtek rozhovor, já jsem v pondělí byl na debatě Marka Orko-Váchy s kolegyní z Cesty domů, kteří hodně se snaží přesně tohle téma dostávat mezi veřejnost, nějaké důstojné odcházení a tak. A zmiňovali tam studii, kolik lidí 14 dní před smrtí bere chemoterapii nebo užívá chemoterapii a říkal jsem si, tyjo, to je zajímavý. Oni jsou studie, které ukazují, že člověk v posledním týdnu života často vyčerpá víc prostředků ze zdravotnického systému než za celý předchozí život. A je to odraz toho právě, že prostě do poslední chvíle, jo, může to být samozřejmě tím, že jsou to lidi, kteří do té doby byli zdraví, pak je srazí auto a oni zemřou na tom áru a spotřebují samozřejmě to. Ale částečně je to odraz toho, že právě ta péče zůstává prostě maximální až do poslední chvíle. Což se trochu vrací k té defenzivě, jo? Protože ta rodina to často očekává. Takže říct, hele, končíme, není vždycky jednoduchý. Jo? Onkologové to třeba umí asi líp než třeba internisti, protože je to větší součástí té jejich práce. Ale je to částečně o té defenzivě a o tom, co jsme říkali, že vlastně jako nečinit je vnímáno jako selhání, přestože to v ten okamžik může být ta správná cesta. A Marek Orko-Vácha měl moc hezkou přednášku třeba právě o té terminální péči a o tom, kdy ukončit. A to je diskuze, která musí probíhat prostě napříč nejenom medicínskou společností, ale celou společností, že? Protože česká společnost částečně jako z té smrti udělala zdravotnický problém a schovala ji do těch nemocnic, že jo? A on to není zdravotnický problém a měla by to být věc, která je prostě osobní, rodinný, spirituální problém a ne že smrt je další z chorob, která patří do nemocnic a to. Takže je to a je to diskuze, která se nám nevyhne, že jo? Protože ten systém v důsledku je schopen udržovat lidi naživu za... Pokud bychom nehleděli na etiku a náklady, tak jsme schopni prostě ty lidi trápit nekonečně dlouho na přístrojích a na tom. Takže je to diskuze, která je nevyhnutelná a s tím, jak ty prostředky a možnosti medicíny dál pokračují, tak prostě se tomu nevyhneme, aby jsme se nějak pobavili i o tom, že budeme muset si zvyknout definovat to, kdy už je dost a kdy už se ta změna... A to není, že oni, tak jak nás to učili ve škole, ne dost, ale učili trošku, tak prostě jako nejde říct pacientovi, končíme, nebudeme léčit. Že? Je potřeba jenom přesměrovat tu pozornost a to zaměření k něčemu jinému. My jsme si to užili během covidu, hlavně v těch prvních vlnách, kdy vlastně že ty oddělení byly plný, ta intenzivní péče byla saturovaná, tak jsme najednou byli v situaci, kdy jsme museli pacientům říkat, máte morfín a kyslík a nic víc pro vás nejsme schopni nabídnout. A to je situace, do které se lékař ve 21. století podle mě úplně běžně nedostává. Jo? Čili pro řadu z nás to byla úplně nová zkušenost, kdy jsme najednou
jak s těmi rodinami, tak s těmi pacienty museli mluvit o tom, že jsme na konci možností a že není co jim nabídnout. Protože pro většinu jiných chorob vždycky je ještě něco, co bychom mohli zkusit. A tím, že jsme byli v situaci, kdy ty kapacity byly saturované tím množstvím lidí, tak jsme byli donuceni vlastně to stropovat tu péči takhle časně a mít tyhle konverzace s lidmi, že prostě je na čase smířit se s tím, že třeba ten konec může přijít. No. A je to věc, která si myslím, je i určitý dluh těch lékařských fakult, protože zlepšuje se to, postupně se to do těch kurikul dostává, ale my jsme z té školy všichni vylezli na chystaní zachraňovat, pomáhat, uzdravovat a nebyli jsme připraveni jako kapitulovat. Takže je to i o tom, jestli vůbec ta příprava na tohle je dostatečná. Já jsem právě chtěl zeptat, jestli vy sám jste se do takovéhle situace někdy dostal a přes COVID to asi bylo teda hodně intenzivní. Ne, tak jako to je zase situace, která není tak vzácná. V tom COVIDu to bylo jako intenzivnější v tom, že prostě to, člověk se do těchto situací dostává v podstatě okamžitě po škole, v okamžiku, kdy začnete pracovat na nějakém interním oddělení, tak se vám tam objeví pacienti, u kterých je zřejmé, že jsou na konci života a vy jste v podstatě hození do vody s tím, že teda se s tím musíte nějak poprat. A právě ta zkušenost nejenom moje, ale i kolegů je taková, že s tím člověk ze začátku hodně bojoval, jak se s tím smířit, protože má čerstvý diplom a těšil se, že bude pomáhat a najednou... A neuvědomuje si, že i tohle je pomoc, že to doprovázení je strašně důležitý a že ta terminální péče je samostatná prostě kapitola. A člověk to vnímá jako selhání nebo jako nějaký prostě něco špatného. A není to nebyl jenom COVID, to je běžná součást té péče, ale ten COVID to hodně jako zvýraznil v tom, že najednou těchto lidí bylo hodně a najednou jsme museli jako rozhodovat, že jsme museli říct, prostě pro vás už víc není. Takže, protože za normální okolností takováto rozhodnutí, to, že řeknete, tento pacient není indikovaný k další terapii, tak bývají mnohem jako jasnější. Jo? Je to člověk, který je opravdu na konci cesty. A je jasný všem a tak nějak se s tím počítá. Ale tady to byli prostě šedesátníci, kteří byli do té doby zdraví. A o to, jak si to bylo intenzivnější, že těmhle lidem, kteří za jakýchkoliv jiných okolností by byli kandidáti pro plnou péči a dělalo by se všechno pro to, abyste je zachránili, tak někteří z nich prostě, když se trefili s infekcí zrovna do vrcholu té vlny, tak se prostě mohlo stát, že nebyli dost perspektivní. A to by věc, která asi v českém zdravotnictví, protože jsme prostě patříme mezi země s extrémně dobrým a dostupným systémem péče, tak se asi běžně úplně nestává. Jako. Takže to byla taky asi lekce, kterou spousta kolegů zažila poprvé tady tyhle rozhovory. Jakože se bavíte s rodiči toho pacienta, že nebude, jo, protože většinou se bavíte s vnuky. A jo, čili i takovéhle situace tam byly. Ano, to si nedovedu představit úplně. Jak byste se s tím třeba vyrovnával, protože mi přijdete jako člověk, který by chtěl bojovat a... Tak vyrovnáte se s tím, protože taková ta situace je, jo, to není něco jiného, jak kdybyste mu to nechtěli dopřát, protože se vám nelíbí nebo si myslíte, že si to nezaslouží, ale v situaci, kdy prostě ta intenzivní péče je úplně zaplněná, a to tak v podstatě jste do toho... Jo. Čiže o to bylo jako kdyby snažší v tom, že ta situace byla tak extrémní a tak vypjatá, že v podstatě to člověk nějakým způsobem i vnitřně zpracoval, že tak to teďka je. Jo. Horší rozhodování v situaci, kdy těch možností máte víc a to. Takže ale všichni si to nesli. Jako to, že prostě na těch jednotkách... takových těch intermediálních třeba, nebo i na těch árech prostě kolegyně říkala, že čtyři z pěti pacientů to nepřežili. Takže oni byli prostě, jako 80% pacientů jim tam umíralo. Hmm. A na tohle nejsou ani áraři zvyklí. Takže jako všichni jeli na té vlně toho, že to je potřeba, ale co vím z rozhovoru s kolegy, tak prostě to časem na všechny dolehlo, protože člověk nešel dělat tu práci proto, aby pohřbil 80% pacientů. To je prostě... Takže
Ale v ten okamžik, kdy se tohle dělo, tak všichni tak nějak fungovali tím, že prostě to tak musí být a je potřeba. Ale myslím, že ty následky jako si řada potom nese jako v sobě. Pojďme zase trošku odlehčenější, nebo no, zase až tak odlehčenější nebude, ale... Zpátky ke kapavce. Vždycky, když to bude moc temný. Tak se vrátíme ke kapavce, jo, dobře. Jsme domluvení. To nebylo pak jak v Cimrmany. Co pak antibiotika? Kapavka. Ano, ano. Ne, v rozhovoru pro zdravotnický deník jste zmínil, že existuje mnoho případů, kdy jsme měli v medicíně s něčím výbornou zkušenost a zpětně jsme zjistili, že jsme zabili 100 000 lidí. Jo, jo. Můžete uvést nějaké příklady? Jo, tak ten příklad, který já vždycky uvádím, tak jsou ta antiarytmika na léčbu arytmií u infarktu. To se týká toho, a to se v podstatě jako vrací k tomu, o čem jsme se bavili před chvílí, že když léčíme ta čísla, tak si můžeme myslet, že to děláme dobře. A pak zjistíme, že ve skutečnosti ne. A ten příklad, kterým já jsem třeba na tohle narážel, je tuším, že to byly plus minus 70. léta. Jednou z komplikací infarktu je, že ten člověk třeba nezemře na masivní infarkt, kdy to srdce selže jako pumpa, ale komplikací toho ischemického myokardu může být to, že dojde k elektrické instabilitě a to srdce začne mít nějaké poruchy rytmu a jsou tam třeba komorové tachykardie a fibrilace komor, na které ten pacient umírá. Takže část těch pacientů s infarktem zmírala na poruchy rytmu. A existují léky, které tohle dokáží léčit. A existují už dlouho, to jsou jako látky, které jsou známé dlouho. A tak se začalo dělat to, že všem lidem, kteří měli infarkt, se ten léky začaly podávat, aby neměli ty arytmie. A zjistilo se, že opravdu výskyt těch arytmií poklesl, takže na papíře to vypadalo velmi úspěšně. Ale pak, když se to jako vyhodnotilo pořádně, tak se zjistilo, že se snížilo přežití těch infarktů, že oni začali umírat na jiné věci, začali umírat na to srdeční selhání víc. Takže to je příklad toho, kdy vlastně my máme správný cíl, my víme, že ty arytmie zabijí ty lidi, my máme lék, který je schopen jim předcházet, začneme ho používat, dosáhneme toho cíle, který jsme chtěli, ale v důsledku škodíme těm lidem. Mm-hmm. A jeden kolega taky... Já to používám ve svých přednáškách, ale mám to od jiného kolegy, ten nápad vlastně udělal takovou matrici léku, jako, že léky by měly, a lék, aby byl užitečný, tak by měl buď snižovat utrpení, anebo prodlužovat život. Mm-hmm. A nic jiného není důležitý. A když se kriticky podíváte na všechny ty léky, které předepisujeme, tak ne u všech je jedna z těchto dvou podmínek splněna. Jo? Je spousta léků, kterých je prokázáno, že zlepšují něco, snižují tu hladinu kyseliny močové. Ale hladina kyseliny močové není důležitá. Důležité je utrpení a život. A když se na to takhle podíváte, tak zjistíte, že píšeme spoustu léků, kterýma právě léčíme něco, co v důsledku vlastně jako nic nepřináší. A nebo v horším případě snižují kvalitu života, nebo zkracují ten život, aniž by to... Můžou být léky, které jednu z těch věcí zhoršují a tu druhou zlepšují. Chemoterapie výrazně zhoršuje kvalitu života krátkodobě, ale prodlužuje ten život, zachraňuje. Řada léků zase snižuje kvalitu života, ale prodlužuje. Ale pak jsou léky, které nedělají ani jedno z toho, proč bychom je měli dávat. A jediný důvod, proč je dáváme, je, že tím snižujeme něco a myslíme si, že tím prospíváme. A pokud bychom měli být úplně jako na sebe přísní, tak bychom měli říct, dokud nemáme data o tom, že to zlepšuje kvalitu života, nebo to ten život prodlužuje, tak nevíme, jestli opravdu pomáháme. A tyhle údaje je těžké získat. Mnohem snaží je udělat studii, kde hodnotíte hladinu kyseliny močové, než udělat studii, kde hodnotíte, jestli ti pacienti žijí lépe a déle, protože to musí být studie, která bude výrazně větší a která bude výrazně dražší. Takže spousta léků je vlastně založena na tom, že ovlivňuje nějaký parametr a my se domníváme, že ovlivněním tohoto parametru zprostředkovaně teda máme důkaz o tom, že pomáháme tomu člověku. Ale takový jako extrémní příklad, který jsem vždycky říkal studentům, bylo, že když třeba snížíte tu hladinu kyseliny močové, tak jeden z argumentů pro ten předpis je, že hladina kyseliny močové koreluje s kardiovaskulárním rizikem. Hmm. Nebo hladina homocysteinu koreluje s kardiovaskulárním rizikem. A že když teda snížíme tyhle parametry, tak snížíme to kardiovaskulární riziko. Ale když se vrátíme k těm infekcím,
tak hladina CRP, toho C-reaktivního proteinu, koreluje se závažností infekce, ale kdyby někdo vymyslel lék, který inhibuje tvorbu CRP, tak určitě nebude snižovat riziko infekce. Čili my někdy prostě se snažíme jako zakrýt nějaký paralelní příznak, který může to. Děláme to sice méně, ale pořád snižujeme horečku, přestože víme, že horečka je imunitní reakce, která pomáhá bojovat s tou infekcí. Ale protože máme léky na horečku a horečka je nepříjemná, tak ji snižujeme. Takže my někdy děláme věci, které si myslíme, že jsou dobré, ale v důsledku můžou být pro toho pacienta v lepším případě zbytečné a v horším případě škodlivé. Jo? Hmm. Takže pokud to tělo vygeneruje horečku, protože se díky tomu líp bojuje s tou infekcí a ta horečka toho člověka nějakým způsobem neohrožuje, to je lepší ji nechat. Pokud je to starý člověk, který je těžký kardiak a 39 stupňů horečky ho může těžce jako ohrozit oběhově, no tak samozřejmě, že mu ten paralen dám. Ale pokud já mám prostě 38, tak si lehnu a budu mít 38 a budu rád za to, že můj imunitní systém zjevně něco dělá. Ale když jsme byli malí, tak prostě kdykoliv jsme měli teplotu, tak okamžitě prostě nám naši dali aspirin, aby jsme neměli teplotu. Jo. Čili my někdy takhle jako vlastně bojujeme s věcma, které nejsou naši nepřátelé. A buď to děláme zbytečně, anebo můžeme bojovat s věcma, které považujeme za nepřátelé, ale jsou to vlastně naši spojenci, jako je ta teplota. Jo. Takže proto si myslím, je dobré trvat na tom, aby ty firmy, které ty léky uvádí na trh, prostě museli ukázat, že to reálně přináší něco užitečného. Ale občas, když se bavíte s těmi zástupci těch firm, říkají, no tak, ale takový data my nemáme, protože to je moc jako drahý. A pak si musíte ptát, tak proč bych to měl předepisovat. Jo. Protože zase ovlivnit nějaký parametr je snadné. Jo. U krevního tlaku víme, že čím nižší krevní tlak, tím lepší kardiovaskulární prognóza. Přesto máme lék, který snižuje krevní tlak a zhoršuje přežití těch pacientů. A už se ho teda nedoporučuje předepisovat. Jo. Ale i tohle by mělo prostě každého doktora vyděsit, protože co už je zřejmějšího, než že v léčbě vysokého krevního tlaku je hodnota krevního tlaku dobrý marker úspěchu. A přesto je prostě lék, který snižuje krevní tlak, ale nedosahuje toho, co je pro toho pacienta důležitý, to znamená snížit riziko mrtvice, snížit riziko infarktu a zlepšit přežití. Takže i pokud jsme schopni selhat i v léčbě hypertenze, která je takhle snadno monitorovatelná, tak proč si myslíme, že snížením kyseliny močové pomáháme pacientům? Čili takový určitý skepticismus, ne nihilismus, ale jako skepse je určitě na místě, protože je snadné něco dělat, ale je těžší dokázat, že tomu pacientu to opravdu pomáhá. A v okamžiku, když se dostaneme do toho, že ten pacient má těch léků 20, tak pak už opravdu musíme říct, ano, každý z těch léků má data, že něco potenciálně užitečného dělá, ale nikdo nedokázal, že 20 těchto léků současně pomáhá tomu pacientovi. Hmm. A pak je potřeba všechny ty léky, které neslepšují kvalitu života, neprodlužují život, prostě bez nějakých velkých okolků prostě vyškrtat. A spousta lidí je za to ráda, když pacientům řeknete, vy těch léků máte hodně, nechcete se o tom pobavit, tak oni jsou za to strašně rádi. Takže já i na tom covidu, i teďka na tom infekčním oddělení, tím, že mám tu farmakologickou zkušenost, tak občas takhle nabízím jako servis pacientům a ta reakce je vždycky, ježiš, pane doktore, to byste byl zlatý, kdybyste mi pomohl to trošku protřídit. Jo? Takže ti pacienti sami třeba nechtějí brát těch léků tolik, že kdo by... Jsou takoví, kteří si je nenechají vzít, jo? Ale obecně jo, jsou lidi, kteří jsou na ně fixovaní a bojí se, že když mít nebudou, tak to. Ale obecně lidi asi jako, že nechtějí jako zobat věci, které nepotřebují. Jo? Takže je to zase o tom být spíš skeptický a vnímat to, že můžu tomu pacientovi ublížit čímkoliv. Vždycky, když dávám pacientovi recept nebo posílám tu SMS-ku dneska, tak si musím říkat, doufám, že ho tím nezabiju. Jo. A to by měla být takový nějaký strašák v hlavě, protože ty studenty vždycky takhle straším. Říkám, hele, vždycky, když píšete recept, tak se bojíte, že něco uděláte, protože náhoda je blbec a jsou lidi, kteří zareagují nějak divně. Takže myslím, že tam prostor určitě je a že náš přístup k těm lékům, léky jsou hrozně levný, že jo? Léky stojí prostě ve korunu, ta tabletka. Jo, to je, léky v České republice jsou prostě levný, takže spoustu lidí to netlačí, proč to nepsat, proč to neužívat, ale máme prostor určitě pro to šetřit. Tak teď jenom nevím, jestli
po publikování našeho rozhovoru nebudete mít. Já bych nerad, hlavně bych byl nerad, aby si jako lidi vysazovali léky jenom proto, že získají pocit, že jsou zbytečný. Jo, protože bohužel zkušenost je, že lidi mají tendenci si vysazovat ty léky, které vnímají, že jim vadí, a to bývají často ty léky, které jsou právě účinné. Takže člověk se s ním potkal spoustakrát, kdy přišel pacient, přivezli mi pacientku do nemocnice, která byla úplně oteklá, protože si vysadila léky na odvodňování, protože po nich musela často chodit na záchod, ale dál brala všechny ty úplně zbytečné tabletky, které měla na věci, které vůbec nic nepřinášely, ale vlastně vysadila si ty důležité léky na to srdce, jo? Nebo si vysadí ten beta-blokátor na srdce, protože jsou po něm nevýkonní nebo protože po něm mají erektilní dysfunkci, ale berou dál ty léky, které nedělají nic ani dobrýho, ani špatného. Čili jako vždycky je potřeba to zvážit kriticky a probrat to s tím doktorem. Čili já nechci vzbuzovat nějaký dojem, že léky jsou zbytečný nebo že to, ale je pravda, že některé léky nejsou potřeba. Já myslím, že málo který pacient má problém toho, že by chtěl víc brát toho a nebylo mi tak to jsou, dotřáno. Kolega krásně, když si do přijímací zprávy napsal, že pacientka má užívat jednu tabletu ráno a teďka v úvozovkách bere ale tři, protože byla by škoda to nebrat, když je tam toho tolik. Jo? Takže jsou lidi, kteří to berou, takže prostě, když se to nabízí. Takže paní brala tři tablety, protože proč ne, no, když je tam toho tolik. Takže lidi jsou různí. To člověk zjistí, že lidi jsou různí. Ale obecně si myslím, že platí, že když se s nima člověk baví a vysvětlí jim, že si myslí, že opravdu to třeba není tak důležitý. Ale zase je potřeba vnímat, ten člověk třeba řekne, hele, jako já jsem dnu nikdy neměl, ale tatínek na to trpěl, já to mi nechci, já tyhle chci brát. Berte si, jo, to není zase jako... To, ale spousta lidí řekne, hele, já se dny vůbec nebojím, jo. A když budu mít dnu, tak prostě tak budu mít dnu, jo. To není zas takhle. Čili je to hodně o tom, jaký má ten pacient ty preference, což je věc, která taky do toho ne vždycky vstupuje dostatečně, že vlastně ten pacient by měl mít rozhodující slovo i v tom, co chce léčit a co nechce léčit. To se hezky dostáváme k takové pasáži, já nechci krást název, myslím, Českým rozhlasu, jak to vidí, ale pár věcí mě zajímá, jako z pohledu farmakologa, jak se na to díváte. Jsou třeba lidi, kteří mají trošku opačný přístup, a sice, že na ně jde bolest hlavy, já neříkám, že to bude rovnou migréna, ale než aby si vzali tu jednu růžovou pilulku, tak radši budou tři dny mlátit hlavu do zdi, jak je bolí hlava, než aby si vzali chemii. Jasně, je to jejich volba. Každý svého štěstí strůjcem. Tady je potřeba říct, že speciálně u té bolesti, čím dříve člověk tu bolest zaléčí, tím menší dávku těch analgetik potřebuje. Takže taky prostě člověk viděl spoustu lidí, kteří si hráli na to, že já to nechci, ty léky proti bolesti, já to vydržím. Pak zazvoní na sestřičky, když už to vydržet nejde, a v důsledku dostanou vyšší dávku, než kdyby si to nechali dát rovnou, když ta bolest začínala. Protože bolest má takovou nešťastnou vlastnost, že má vlastně pozitivní zpětnou vazbu, takovou jako násobící smyčku. A v okamžiku, kdy ta bolest už je rozjetá, tak je těžší zvládnout, než když se zaléčí včas. Takže pokud lidi nemají rádi růžové pilulky a chemii, tak v důsledku se můžou vyhnout růžovým pilulkám tím, že si vezmou jednu včas v ten správný okamžik, než že budou čekat, až to nepůjde vydržet a pak s ní hrst. Jo? Čili je to zase o tom, že pokud člověk se rozhodne, že nechce, tak nechce a je to jeho rozhodnutí, ale někdy je to tak, že člověk nechce, ale pak už to nejde a pak vlastně skončí paradoxně s tím, že potřebuje buď jako silnější léky nebo větší dávku a u té bolesti. Když je člověk trhá zuby, je lepší si vzít to analgetikum ještě předtím, než člověk tomu zubaři jde. Protože už tam jde prostě připravený a ta bolest vznikne méně, než když tam jde, nechá si vytrhnout ten zub a pak, když už to nejde vydržet, tak to začne řešit. Jo. Čili některé věci je lepší řešit předem a včas a ta spotřeba těch analgetik je pak třeba nižší, než když se to nechá, až to nepůjde vydržet. Jo. Ale to, že lidi nemají rádi léky, jako je legitimní postoj. Jo. Jako je to trochu škoda, když tady s tím názorem jako žijí tak dlouho, až se něco prošvihne a to, jo, měl jsem tam pacienta, který přišel s tlakem 230 a řekl, že se rozhodl, že ví, že má hypertenzi, ale že se rozhodl to zkusit bez léku. Bylo mu 42 let a jsem říkal, že jako nevím, jestli to je úplně dobrý nápad, jako, že se může stát.
Protože on samozřejmě ani nezhubnul, ani nepřestal kouřit, ale rozhodl se, že to zkusí bez léku a v takovém případě se může stát, že taky se nedožije 50, protože prostě to bez těch léků nepůjde. Jo. Čili pokud člověk řekne A, já nechci léky, tak by měl udělat to B, že teda udělá něco pro to, aby ty léky nepotřeboval. Ale někteří lidi natolik nechtějí léky, že se prostě nějak rozhodnou, že se to magicky vyřeší samo. Jo. Takže nebránil bych se těm lékům za každou cenu. Jsou takový, který opravdu jako to... On ten pokrok v kvalitě života a přežití, speciálně těch kardiovaskulárních chorob, je neskutečný. Za posledních 30 let se obrovsky zlepšila prognóza pacientů s kardiovaskulárním onemocněním. Je škoda odmítat pokrok jenom proto, že to není. Vždycky se říká, když lidi říkají, že to není přirozený, tak vždycky říkám, že přirozený je být rozsápán medvědem, že jo? Že jako tady ta touha po přirozeném není úplně jako zase racionální. Jo? Já chápu, nikdo asi nechce zbytečně brát to, čemu oni říkají chemie, ale odmítat pokrok z definice je zpátečnícké. Jako. A nebo by člověk měl být natolik jako teda jako konzistentní, aby potom nepřišel plakat, že to jsme viděli s covidem, kdy lidi odmítali chemii v podobě vakcín, ale pak tam buší na dveře a dožadují se těch antivirotik a toho remdesiviru. A říkali, vy jste odmítli schválenou vakcínu, ale chcete experimentální, nevyzkoušený antivirotikum v té době. A odmítli jste vakcínu za 3 000, ale chcete lék za 60 000, protože když někomu teče do bot, tak samozřejmě už potom toho, čili trošku člověka mrzí, že tady to hrdinství a odmítání chemie trvá jenom tak dlouho, než jde o vlastní zdraví a potom najednou je každá chemie dobrá a jako... Ale bohužel to vede k tomu, že to, co se dalo vyřešit za 3 000, se pak řeší za 60 000 jako pozdě. No. Takže když někdo chce odmítat, ať odmítá, ale měl by si za to nést potom i... Tím nechci říct, že bych jako neléčil to, ale myslím si, že nějakou zodpovědnost minimálně vnímanou vnitřně by člověk měl mít za to, že teda se rozhodl jít touhle cestou. Takže pokud odmítá léčbu, tak by měl chápat i ty rizika, které na sebe bere. To ještě v lepším případě se asi dožadoval remdesiviru, v horším ivermektinu. No horším ivermektinu. To. Nebo všech možných jiných zázračných léků. No. A kde skončili, že? Kam měli nakročeno, bych řekl. No. Ale s tím ivermektinem to bylo, ta historie zajímavá v tom kontextu, že některé ty studie vyšly pozitivně, že jo? A jedno z těch vysvětlení potom bylo, že vlastně ty studie, které vyšly pozitivně a ukazovaly, že ivermektin zlepšuje přežití těch pacientů, byly ze zemí, kde je častý právě vlastně jako infestace těmi parazity. A že vlastně ten ivermektin paradoxně mohl jako těm pacientům zlepšovat tu výchozí pozici v tom, že zbavil těch parazitů a oni byli lépe připraveni přežít ten. Takže je možný, že jako to nebyl jenom šum, ale jednoznačně v České republice ten přínos, tenhle ten nebyl relevantní. Takže. Ale bylo to, dobře to odmaskovalo to, jak je to křehký, ta věda, jak je věda pomalá a jak je věda vlastně složitá v tom, že je tam spousta nejistoty a když došlo na lámání chleba a objevila se prostě nová situace, tak lidi chtěli rychlé odpovědi, lidi chtěli zázračné léky, že jo. A jak vlastně jsme byli nepřipraveni na to reagovat, že jo? Že vlastně celý ten prostor ovládli tady tyhle zázračné léky ze začátku a ta věda samotná někde v pozadí opatrně prostě se snažila něco říct a to. Takže myslím, že to byla i dobrá lekce v tom, že spoléhat na to, že jsme vyvinutá společnost, která je jako založena na vědeckých principech, to platí do té doby, když všechno funguje a všechno hezky jde, ale když dojde na akutní situaci, tak najednou jsme úplně stejní, jako byli lidi v roce 1918, když přišla chřipka a opakujeme ty stejné chyby, opakujeme ty stejné prostě vzorce chování, protože v důsledku i po 100 letech jsme pořád úplně stejný lidi založením, takže my jsme si tu pandemii toho covidu vzali jak přes kopírák, včetně demonstrací proti uzavíráním škol a demonstrací proti nošení roušek a toho.
Přesně to se odehrávalo v roce 1918. Stačí místo černobílých fotek tam dát barevný a včetně zázračných neosvědčených léků a podobně. Jediný rozdíl byl, že v tom roce 1918 stály dlouhé fronty na očkování, který ale bylo neúčinný, protože vakcína v té době neexistovala, takže to byl ten ivermektin té doby. Ale jinak, když si člověk přečte tu historii té španělské chřipky, tak když zaměníte slovo chřipka za covid, tak to můžete použít dneska. Což je trošku deprimující v tom, že by si člověk myslel, že za 100 let jsme se poučili, ale my jsme za 100 let jako zjistili spoustu věcí, ale myslím si, že jako lidi založením tou psychologií prostě jsme pořád stejní, že jo? Takže tady tyhle reakce, ale to je práce potom spíš pro psychologii a sociologii, aby s tímhle pracovali a to. Což byla taky škoda, že psychologové a sociologové nebyli od začátku v těch týmech, který tohle měli řešit, protože tohle byly problémy, které nepatřily virologům a molekulárním biologům. Tohle jsou věci, které musí řešit lidi, kteří zase na tohle mají odbornost. A to jsme taky neúplně asi od začátku zvládli. Takže to je trošku jako deprimující si uvědomit, že ona, jeden z aspektů toho byl, že vlastně v tom roce 1918 jako se píše v tom dobovém tisku, jak medicína byla prostě namyšlená, myslela si, jak už všechno zvládá a to, a že ta španělská chřipka pro ně byla jako rána. Mm-hmm. A ono de facto, ta medicína toho 21. století taky byla svým způsobem v podobné pozici, kdy jsme byli přesvědčeni, že prostě spoustu věcí už zvládáme, umíme, a najednou jsme dostali takovouhle lekci. Teď jde o to, aby jsme se z ní nějak poučili. A nejsem si úplně jistý, jestli jsme se poučili. Trošku jsem jako skeptik a trošku se bojím, že třeba co se očkování týče, tak jsme spíš udělali krok zpátky. A co se týče, že nedej bože, až přijde nějaká opravdová pandemie, myslím opravdová ve smyslu jako typu Ebola, kdy opravdu půjde ne o 1% smrtnost, ale o 10% smrtnost, tak tady bude spousta lidí, kteří budou prostě z covidu skeptičtí a to, takže nevím, jestli jsme tu lekci úplně vytěžili tím způsobem, který jsme měli. A obávám se, že některý lidi spíš z toho vzešli přesvědčení, že nic nemá smysl a že to je všechno jedno. A pokud se objeví něco řádově nebezpečnějšího, tak se může stát, že ty lidi už prostě, že jo, chlapeček, který volal vlk, tak prostě už tentokrát na to neuslyší, takže uvidíme, no. Jako. A ona přijde další pandemie, že jo, jako to je otázka času. A pak budeme potřebovat ty infekční lékaře. Jsme rádi, že vás máme. Souvisící názor, to je věc, která poměrně zesílila, si myslím, s covidovým časem, je takový to přesvědčení lidí, že tady vládne jakási Big Pharma, která nás chce buď všechny zotročit nebo vyhladit, a nebo aspoň teda nás nechce vyléčit, ale chce nás léčit, a to co, pokud možno co nejdýl a co nejdráž. Co vy na to? No zase, jako všechno, to není černobílý, ale tady ta konspirativní představa, že ty velké farmaceutické firmy ovládají svět, je hrozně naivní. Když se podíváte na velikost těch firm, oni jsou to velcí hráči, ale prostě UPS je větší firma než Pfizer, jako, tak proč lidi nejsou přesvědčeni o tom, že svět ovládá zásilková služba? Jo, oni ty farmafirmy mají špatnou pověst, že částečně oprávněně, protože byly případy a jsou případy a určitě budou případy, kdy se zachovali neeticky, kdy se zachovali prostě nesprávně, ale prostě který biznis je úplně čistý. Že? A je potřeba vnímat to, že jeden z důvodů, proč jsou takhle jako kdyby v hledáčku, je, že tam je obrovská přidaná hodnota. Zatímco ta zásilková firma je obratem obrovská, tak nemá takový zisky na investovaný dolar, jako má farmaceutický průmysl, protože tam je obrovská přidaná hodnota v tom výzkumu. Já vždycky říkám, že nejsnažší se na to podívat tak, že když nebudou mít zisk, tak nebudou dělat ty léky. A pokud chceme léky na Alzheimera, tak musí být farmaceutická firma, která bude věřit tomu, že vydělá na léku na Alzheimera a proto ho vymyslí. A v okamžiku, kdy jim zakážeme mít zisk, tak oni nebudou dělat ty léky. My jsme se dostali před pár lety do situace, kdy hrozilo, že v České republice nebude úplně základní lék. Furosemid právě na odvodnění, intravenozní forma, byla tak levná, že ta firma jediná, která to dodávala, řekla, my to nebudeme prodávat.
to nestojí za to. Mm-hmm. Takže jako my jsme paradoxně i v situaci, kdy ty léky jsou tak levné, že těm firmám nestojí za to dělat. Takže jo, na jednu stranu je to velmi ziskový průmysl, ale tak je to průmysl, který přináší obrovskou hodnotu a zaslouží si mít za to zisk, protože jako, pokud neřekneme teda, že je to natolik specifická věc, že to má být dělané jako charita, ale pak někdo tu charitu musí platit a nevím, jestli jsou úplně lidi připraveni třeba v kontextu těch antibiotik, prostě pokud teda firmy nejsou finančně motivovány vyrábět nový antibiotika, tak když se řekne, pojďme zaplatit to vláda, tak se lidi musí připravit na to, že ta vláda taky může nalít desítky a stovky miliard do něčeho, z čeho třeba nic nebude. Protože to je přesně to, jak fungují ty firmy. Ale ty firmy potom vymyslí ten lék na erektilní dysfunkci nebo vymyslí ten lék na ten diabetes a ten jim zaplatí ty předchozí neúspěchy. Mm-hmm. Ale pokud se budeme bavit o tom, že chceme vyrábět léky, které budou levné a nikdo na nich nebude zmínit zisk, tak musíme se připravit na to, že někdo musí ten vývoj zaplatit. A když to nezaplatí ten zisk, tak to musí zaplatit někdo jiný, samo se to neudělá. Takže já vždycky říkám, ano, firmy mají spoustu másla na hlavě, ale nejsou to nějací loutkoherci, kteří tahají za provázky a to. A jiná situace je trošku třeba v Americe, kde opravdu ty marže a ty ceny těch léků jsou extrémní a tam ty firmy vydělávají hodně. Ale léky v České republice, opravdu třeba léky na tlak, moderní léky na hypertenzi stojí 30 korun, 30 tablet, ne doplatek, plná úhrada. Takže někdo je schopen ten lék vyrobit, distribuovat, prodat za korunu tabletu. Co jiného člověk koupí takhle levně? Jo, jako čili jako jasně, když někdo přijde prostě s Viagrou, no tak na tom hodně vydělá, ale jako reálně přišli s něčím, co do té doby nebylo, tak si asi zaslouží na tom vydělat. A pokud tam nebude tahle finanční motivace, další pohled, já vždycky říkám, představte si, že máte v Glaxu investovaný svůj důchod. Jak byste chtěli, aby se Glaxo chovalo? Mm-hmm. Chcete, aby byli bez zisku a dělali charitu, nebo chcete, aby to... A ty firmy jsou z velké části vlastněny investičními fondy, v kterých lidi mají uložené důchody. Takže jako velkou část Pfizeru vlastní lidi, kteří si spoří na důchod přes různé investiční fondy. Takže je to, není to jednoduchá otázka, jasně. Všichni bychom byli rádi, kdyby bylo co nejvíc nejlevnějších léků, ale tak se může stát, že když to příliš omezíme, tak se stane, že to nikdo nebude dělat. Že prostě. Když zakážeme drůbežan nám mít zisk, tak nebudeme mít drůbež. Je úplně jednoduchý, protože proč by to dělali. Takže ty farmaceutické firmy, jasně, jsou to velcí hráči, je tam hodně peněz, ale taky je tam obrovský riziko, protože z těch molekul. Že jo, když si přečtete v novinách, francouzští vědci vyvinuli nebo v Olomouci zjistili, zkuste se podívat za 5 let, za 10 let, jestli z toho někdy něco bylo. Těch molekul, které jsou potenciálně zajímavé, jsou 10 000 a z nich je pak jako jeden lék. Takže tohle riziko potom na sebe bere ta firma, která to táhne. A takže ono se udává, že z 10 léků uvedených na trh jenom 3 zaplatí sami sebe. Mm-hmm. A musí zaplatit sami sebe, zisk té firmy a všechny ty léky, které selhaly. Jasně, oni si nežijí špatně, ten zisk mají, ale taky jsou farmaceutické firmy, prostě, které ten zisk nemají, které zkrachují, které šli do toho rizika, nevyšlo to a skončili. Jo. Jsou to většinou ti menší hráči, ale je to prostě biznis, kde je velký riziko, ale taky velká odměna. Což je asi běžný, že jo? Já si myslím, že takhle to asi funguje jako normálně. Čili já nemám problém, jasně, můžeme se bavit o tom, jak moc je etický, aby farmaceutické firmy sponzorovaly cesty na kongresy a aby platili přednášející, a tohle je velmi jako citlivá zóna. Ten zdravotnický systém, jak u nás, tak v Americe, je částečně založený na tom, že ty firmy to sponzorují, protože když se zakáže jim úplně jakkoliv sponzorovat doktory, tak najednou prostě se zjistí, že ti doktoři teda na ty kongresy nejezdí, protože nemocnice jim to nezaplatí. Takže zase je to, že pokud řekneme, že nechceme, aby farmaceutické firmy sponzorovaly kongresy a platili tam občerstvení, tak musíme říct, že někdo jiný musí teda to vzdělávání těch doktorů financovat. Jo. Čili ruku v ruce s tím, že zakážeme kontakt mezi průmyslem a akademickým světem nebo tou zdravotní péči, jde i to, že tím pádem musí někdo jiný dělat to, co teďka dělají ty firmy. A momentálně je to systém, který asi všem vyhovuje, protože ty farmaceutické firmy částečně vlastně dotují činnosti, které by správně měl platit někdo jiný. Takže není to jednoduchý, určitě je tam spousta eticky komplikovaných věcí, ale rozhodně to není tak, že farmaceutické firmy jako chtějí, aby jsme všichni byli jako
co nejdéle nemocní a to ne. A ještě potřeba rozlišovat jejich marketing a jejich jako vědeckou základnu. Co jsem měl možnost potkat lidi, kteří dělají jako tu vědu v těch firmách, tak dám za ně ruku do ohně, že prostě to dělají tak, jak nejlíp umí a s čistým svědomím. Problém je, že někdy potom se toho prostě chopí ten obchodní, ta obchodní část, která má za úkol z toho vytřískat to, aby se to aspoň zaplatilo, a tam potom se může stát, že teda jako se dostávají na tenký led. Ale zase, jako něco za něco. No. Bez zisku bychom neměli ani Viagru, ani léky na hypertenzi, ani léky na diabetes. A kolik léků vynalezli, kolik léků uvedli na trh neziskové instituce? Minimum. Je pár léků, které třeba jako vynalezli a dotáhli na trh jako univerzity nebo neziskový sektor, ale to jsou naprosto jako výjimky. Jo. A pokud bychom chtěli touhle cestou jít, tak bychom museli na sebe vzít i ty náklady, které teďka nesou ty firmy. A pokud bychom chtěli, aby neměli ty univerzity z toho potom ten nemorální zisk, no tak bychom ty náklady museli jako platit. Ale dovedu si představit, že v okamžiku, kdyby nějaká univerzita vyvíjela lék, dostala by od státu třeba opravdu 20 miliard korun na vývoj toho léku a ten lék by v třetí fázi vývoje selhal, jak by veřejnost reagovala. A tohle je věc, která se v těch firmách děje běžně. Že ta firma nalije miliardu dolarů do léku, který v té třetí fázi těsně před schválením nevyjde a oni ho musí prostě nechat být. Přitom utratili vlastně všechny peníze, které se dali utratit, už utratili a ten lék selhal a ta firma prostě jde dál a zaplatí to nějaký jiný lék. A pokud by se tohle stalo na univerzitě, tak, která utratila 20 miliard veřejných peněz a ta univerzita by řekla, dejte nám další 20, zkusíme další. Jestli jsou lidi připraveni na tohle. Jestli není lepší mít ten Pfizer a to Glaxo a tyhle firmy a nechat je to dělat, protože jsou věci, které by asi se daly dělat a vývoj prostě antimalarik a podobně jako je složitý, spousta léků, které jsou ekonomicky nezajímavé, ale obvinit ze všeho firmy a šlápnout jim na krk nebude mít ten efekt, který by lidi chtěli mít. Jako, to ne. Pak velmi rychle zjistí, že je potřebují. Jak často se vám stává a jak se díváte na to, když přijde počítač a má dokonale vygoogleno a přesně ví, co mu je a přesně ví, co na to chce? A... My jsme se takhle nedávno se sestřičkou v ordinaci bavili o tom, že nejhorší pacienti jsou inženýři a v tom okamžiku přišel další pacient a byl to inženýr a měl to načteno, měl to připraveno. Já vždycky říkám, že mě to nevadí. Uvádí mě to do určité úzkosti v tom, že se bojím, že samozřejmě nebudu schopen reagovat, protože na rovinu přiznávám, že člověk, který umí anglicky, nebo i když neumí anglicky a sedne si a jedno odpoledne motivovaně studuje, tak přijde a bude vědět o té problematice víc než drtivá většina doktorů, pokud nenarazí na někoho, kdo zrovna tomuhle se jako věnuje. Protože ty informace jsou volně dostupné a není absolutně překážka, aby ten pacient si to přečetl. Co ten pacient nemá, je ten kontext a ta schopnost ty informace nějakým způsobem jako zpracovat. Takže oni někdy přijdou s tím, že si to teda načetli a v dobré víře prostě si myslí, že to teda pochopili natolik, že jsou schopni z toho udělat ty závěry. Tam je potřeba někdy se domluvit, že teda to třeba není tak jednoduchý a že je potřeba udělat krok zpátky. Ale je to věc, která se děje a dít bude a bude se dít čím dál tím víc, protože dneska ten pacient v čekárně toho urgentu si může vzít do ruky mobil a za tu hodinu, než na něho přijde řada, tak si udělá rešerši těch svých příznaků a je schopen si najít v podstatě jakýkoliv informace. Takže ta doba, kdy byla ta asymetrie toho, že ten lékař věděl a ten pacient nevěděl a ten pacient přicházel pro ty znalosti a pro ty informace, ta skončila. A skončila už před 20 lety v době, kdy se rozšířil nějak výrazněji internet a dostupnost tady těchto zdrojů. Takže já si myslím, že jak si naříkat na to, že pacienti mají vlastní informace a že se snaží se to dozvědět sami, jasně, komplikuje to situace, někdy to vede ke konfliktům, někdy si to pacienti špatně vyloží, ale za A
nic víc, než si na to stěžovat, udělat nemůžeme, že oni to budou dělat stejně. Jsou studie, které ukazují, že pacient, který si sedne ke Google a hledá svoje příznaky, tak správnou diagnózu zjistí asi v 60-55% případů. Takže jako není to vůbec, jako že by doktor Google byl tak špatný a bude to jenom lepší. Takže já bych to nezatracoval. Důležitý je, aby ti lidi byli schopni nějak s těma informacemi pracovat. Jo? Ten pan inženýr je schopen si to nějak přečíst a nějak to třeba svým technickým přístupem zpracovat. Horší je, když si to někdo přečte, že si ho vemu do úst na tom Mimi bazaru a přijde přesvědčen, že už to ví a vlastně si jenom přijde pro ten recept, který si sám napsat nemůže, tak tam je potřeba jako couvnout a začít od začátku. Ale to, že se lidi sami vzdělávají, je v důsledku jenom správně. Jo? Jako vím, že u těch chronických chorob třeba revmatologové, diabetologové, gastroenterologové, kteří léčí tady ty dlouhodobé onemocnění, tak oni jenom jako můžou benefitovat z toho, že ti pacienti budou poučení, že budou schopni si najít informace, pokud to budou informace, které budou jako validní a to. Čili já si myslím, že než nadávat pacientům za to, že se zajímají, je lepší je nasměrovat prostě na zdroje, které jsou relevantní, které jsou správné a spolupracovat s nima. A to stane se, já jsem měl pacienta na covidové ambulanci, mladého muže, který přišel s tím, že má mutaci nějakého genu. A já jsem se teda musel přiznat, že jsem o tom v životě neslyšel. On pak řekl, že tu mutaci má 8 lidí na světě. Tak jsem řekl, že teda tím pádem už se necítím tak blbě, že jsem to nikdy neslyšel. A on si donesl složku prostě publikací k tomu. A já jsem byl rád, že to donesl, protože co já budu se tvářit, že tomuhle rozumím. Jo? Čili jsou situace, kdy ten pacient jednoznačně je ten, který, jo, to prostě byl mladý chytrý kluk, který to měl načteno a věděl. A já bych byl hloupý, kdybych se ho nezeptal, jestli mi k tomu může něco říct, protože to, proč bych, jo, jenom abych předstíral, že já jsem ten doktor a on je ten pacient. Takže jsou situace, kdy ten pacient je schopen, pokud je nějak jako mentálně schopen to pobrat, vlastně přijít jako de facto připravený partner, aspoň částečně. Jo. Jako samozřejmě jim chybí ten celý ostatní kontext, čili ho bolí ty klouby, tak si přečte o té borelioze a přijde s jasnou představou, že potřebuje ten doxycyklin. A moje role je mu vysvětlit, že sice to všechno zapadá do toho, co si přečetl, ale že má prostě reumatoidní artritidu nebo něco jiného a to jako zůstane rolí toho lékaře, vidět ten širší kontext, vidět ty souvislosti. Ale nemůžeme se divit, že ten pacient se sám zajímá. Naopak já si myslím, že to je jenom dobře, když se ten pacient sám zajímá. A pokud bude schopen se sám zajímat a přečíst si doma, že tyhle potíže většinou trvají 3 dny a není potřeba nic jako dalšího dělat, tak nebude chodit 2-3 ráno na pohotovost se ujistit, že není potřeba nic jiného dělat. Takže pokud se to posude tímhle směrem, tak bude jenom dobře. Jo. Ale protože spousta těch lidí vlastně přichází jenom proto, že potřebují slyšet tu informaci a ten názor. A pokud budou schopni si to sami najít, tak to lépe. Jo. A to nezastavíme. Že jo. Tady ta demokratizace toho přístupu k těm informacím je jasně svým způsobem nebezpečná v tom, že může dojít k misinterpretaci, ale děje se to úplně všude. Že jo. Já když si chci prostě v autě vyměnit baterku, tak si vygooglím, na YouTube si vygooglím návod, jak to udělat a nejsem dneska odkázaný na to, abych jel do servisu, pokud jsem schopen to udělat sám. A věřím tomu, že automechanici taky nadávají na to, že lidi si to sami zkouší vyměnit a taky se občas stane, že se mi to nepovede a musím volat toho mechanika a přiznat se, že jsem to zkoušel a nepovedlo se mi to a napáchal jsem tam nějaký škody. Tak my jsme na tom prostě stejně. Akorát to trvalo díl, než se pacienti dostali do té situace, v jaké jsme my vůči těm automechanikům. No. Vy jste se v tom zase vrtal, pane. No. A co se týče výpočetní techniky, řekněme umělé inteligence, nejenom z hlediska třeba objevování nových léků, ale z hlediska lékařské práce, co myslíte, jak vypadá budoucnost? No budoucnost určitě vypadá tak, že nám jde umělá inteligence po krku. V tom smyslu, že už strašně dlouho, že jako neplatí to, že by byl člověk schopen pojmout celou medicínu. To bylo možný před stovkami let možná.
ale dneska prostě nikdo není schopen při sebelepší vůli mít v hlavě všecko. Zatímco ty expertní systémy jsou schopny tohodle. Čili už je to roky, že, co byl uveden do praxe ten Watson od IBM, který vlastně v té diagnostice byl lepší než tým expertů z Harvardu. Mm-hmm. A pak se musíte ptát, jestli existuje tenhle systém, který je lepší než tým expertů z Harvardu, proč by tu diagnostiku měl dělat nějaký stroj na ambulanci, když existuje systém, který je lepší než ti nejlepší. Mm-hmm. A pacient se může správně ptát, jako, jestli je etické, aby to dělali nedokonalí lidé, když existují lepší systémy. A ten vývoj jde jednoznačně tímhle směrem. A naše práce je nestát mu v cestě a nesnažit se ho jako rozbít, ale využít ho. Já, jeden z úžasných zdrojů, který třeba naše nemocnice má předplacený, který my máme k dispozici, je databáze UpToDate, kde jsou prostě přehledy, velmi pravidelně aktualizované přehledy léčby a diagnostiky skoro všeho, co existuje. A já nemám problém, když tam ten pacient sedí, tak si na tom počítači to prostě otevřít a rychle se na to podívat, protože nebudu předstírat, že to mám v hlavě. A že mám v hlavě aktuální pohled z roku 2021. Já si to možná pamatuju ze školy před 20 lety, ale pokud je to něco, s čím se běžně nepotkávám, tak za sebe říkám, že je lepší strávit těch 5 minut u toho počítače a proletět si to, co se změnilo, než si hrát na toho mistra světa, který má ten diplom. A to jo, takže jako lidi někdy říkají, tobě jako není blbý si to před tím pacientem číst. Tak říkám, já kdybych posílal prostě svoji babičku k doktorovi, tak bych radši k tomu, který je schopen si přiznat, že si to chce zkontrolovat, než k tomu, který si je taky stejný, že si to kontrolovat nepotřebuje. A nemyslím si, že reálně někdo z nás je natolik dobrý, že by nepotřeboval sem tam to. A ty systémy jsou natolik dobrý, že jasně, před 20 lety by to znamenalo, že bych musel říct, počkejte mi tady, šel bych do knihovny, našel bych si tam tu monografii a teďka bych si to tam pročítal. Takhle jsem schopen si sednout a na pár kliknutí mít velmi přehledně před očima prostě aktuální up to date, doslova povědomí o tom, jak se ta choroba diagnostikuje, jak se léčí. A tohle nevyužívat znamená vědomně se vzdávat nástroje, které je k dispozici. Mm-hmm. A které ta nemocnice velmi rozumně těm doktorům dává do ruky. Takže zase stejně jako role nás jako učitelů se změnila, že už nejsme ty chodící zdroje informací, tak stejně tak role nás doktorů se změnila v tom, že nejsme jako tam proto, že my to všechno víme, ale jsme tam proto, že víme, že teď je dobrý se podívat a myslet na to, že já musím vědět, že se mám podívat, že musím vědět, že tohle existuje a že si to chci zkontrolovat. Ale nemusím to všechno mít v hlavě, protože to není potřeba. A je mnohem důležitější vědět hodně, vědět málo o hodně věcech a umět se rychle zorientovat, než vědět všechno o pár věcech a být úplně slepý na okolo. Protože to pak vede k tomu, že samozřejmě, kdo drží v ruce kladivo, všechno vypadá jako hřebík. Mm-hmm. Takže pokud jste specialista na jednu úzce vymezenou oblast a ve všem ostatním jste úplně ztratili kontakt, tak u toho pacienta vždycky najdete něco svojeho a ani nevíte, co mít. Takže já si myslím, že je lepší jako si klidně přiznat, hele, já si pamatuju, že tam jsou nějaké prostě tyhle syndromy, a radši si to najdu, než se tvářit, že jsem neomylný a to. A povede to k tomu, že čím dál tím víc prostě ty systémy budou natolik chytré, že my budeme víc a víc jako jejich uživatelé a budeme dělat prostředníka mezi tím počítačem a tím pacientem. Já když jsem přišel, tak jsem komentoval ten psací stroj a že pro nás, pro řadu z nás, ty počítače pořád jsou ty lepší psací stroje, ale ty počítače prostě se nám pod rukama mění v kolegy, kteří nám budou nabízet možnosti, budou nám nabízet varianty. Já jsem v roce 2001 byl ve Staffordu v Anglii na Erasmus na stáži a studoval jsem tam umělou inteligenci a expertní systémy. A už tenkrát prostě jsme se učili o tom, že prostě tyhle systémy jako existují a to není žádná novinka. A tyhle systémy vlastně vyhodí nějaký varianty, dají k ním nějakou pravděpodobnost a já potom jako lékař řeknu, hele, to dává smysl a vlastně to v uvozovkách se pod to podepíšu a toho pacienta provedu tady tímhle procesem. Jo. Čili já si myslím, že vzhledem k vývoji současné doby se musíme připravit na to, že čím dál tím víc budeme prostředníky mezi tou technikou a tím pacientem.
A o to víc ta naše role bude jako být lidský, protože tu chladnou kalkulaci a odbornost převezmou ty počítače. Takže ten doktor opravdu bude tam proto, že ten pacient potřebuje někoho, kdo se o něho postará a kdo se ho ujme a kdo mu pomůže se s tím počítačem domluvit. A časem pravděpodobně i tohle bude umět ten počítač. Jako, to je prostě nevyhnutelný, pokud se nestane teda něco strašného, co by nás v tomhle zastavilo. Ale k tomu to směřuje, že jo? Protože celý ten proces je... Diagnostika je o zhodnocení těch dat, který mám, a vyhodnocení pravděpodobnosti těch jednotlivých vysvětlení a případně provedení dalších testů a přehodnocení těch a priorních pravděpodobností na posteriorní. A my to děláme intuitivně a někteří to dělají líp, někteří může, ale ty systémy jednou budou lepší než my a pak bude těžký zdůvodnit vlastní trvání na tom, že to musíme dělat my. Jo, já prostě... Jo, když můžeme je rozbíjet, ty přístroje, můžeme se jim bránit, ale pak se může stát, že ty přístroje se vyvinou natolik, že my najednou zjistíme, že už teda nás předběhli a tak je lepší jít s nima a měnit tu svoji roli ve smyslu, že budeme ty přístroje používat a ponecháme si tu vlastní roli, že jo? A budeme ti prostředníci. Než abychom se zuby nechty bránili a pak zjistili, že už teda nejsme potřeba, protože mezi tím nám ten vlak ujel. A to se týká spousty profesí. Ty umělé inteligence dneska umí věci, které vlastně doteďka dělali lidi, a spoustě lidí se změní práce, spoustě lidí se změní to, co potřebují dělat a to, co programátoři nebudou muset dělat tu takovou tu rutinu, tu černou práci a budou dělat prostě jenom věci, které je potřeba. To a stejně tak. Ono se to dá přirovnat k tomu, že třeba že na klinice máte staršího zkušeného doktora, máte tam prostě pana profesora a máte tam ty mladý doktory. A teď prostě ten mladý doktor vyšetří toho pacienta, sepíše to a ten profesor tam přijde a dodá tomu tu odbornost a tu zkušenost a vlastně ale nebude dělat tady tuhle jako v úzovkách černou práci, že jo, vždycky. A vlastně takže na té nejnižší úrovni, kterou teďka dělají ti mladí, tak se posunuje částečně ty počítače. A my tam budeme k tomu, abychom poskytovali ten nějaký jako dohled a poskytovali tomu nějaký zastřešení a řídili to. A vlastně, když to dobře půjde, tak se zbavíme toho, co stejně nechceme dělat. Jo? Ten systém může vygenerovat tu zprávu, může udělat prostě vyhodnocení a já to pak jenom vezmu, vyhodnotím a je to stejné, jako kdybych to dal za úkol mladším kolegům, řekl, hele, udělejte to všecko, přijďte mi říct a já vám buď to vám to požehnám, anebo vám řeknu, jak to máte udělat. Takže ty počítače se můžou dostat do téhle role a naše role se posune o úroveň vejš. Stejně jako ti programátoři nebudou muset programovat nějaký hloupý smyčky a to, ale budou schopni říct tomu systému, hele, vygeneruj mi kód, který dělá tohle, a pak si to jenom zkontrolují, opraví si to, aby to dělalo přesně to, co potřebují a zbaví se té takové té černé práce, která je prostě 90% toho, co stejně musí dělat. Jo, takže jako tady tato technologická nebo jako výpočetní revoluce nás čeká, že jo? A ten chat GPT, o kterém jsme se bavili, než jsme zahájili natáčení, tak je první krok a to je opravdu věc, která je teďka novinka a za 10 let bude někde úplně jinde a my se nemůžeme tvářit, že se nás to netýká. V okamžiku, kdy se stává, že se to opravdu ty počítače stávají lepší než my, protože jak zdůvodním, že to chci dělat já, jenom proto, abych se cítil, že to, jo. Ale jiní si tím prošli před náma, že jo, jako spoustu práce, kterou dřív dělali lidi, tak dneska dělají prostě automaty. A taky se nestalo, že když se zrušili prostě telefonní spojovatelny, že najednou je tady spousta lidí, kteří by byli bývalí spojovatelé, ale teď jsou bez práce, že jo, čili jako prostě ta práce se změní, ale bude pořád a je potřeba jako jenom s tím počítat a připravit se na to, že ta role toho lékaře, tak jak ji známe prostě z nemocnice na kraji města, tak ta už nebude. Jako, že to prostě, to, že doktor řekne a takhle to bude,
ten pacient půjde k počítači, otevře si okno a napíše normální laickou řečí dotaz a ten systém mu odpoví a najednou má dva názory a už prostě ten doktor není ten, který je nespochybnitelný na tom piedestálu toho vzdělání. Že? Čili bude muset akceptovat, že ta role je... A v důsledku to může být velmi jako pozitivní v tom, že nás to zbaví části té zátěže a budeme se moct vrátit k tomu, že se budeme věnovat těm pacientům. Mm-hmm. A nebudeme muset dělat všechno to okolo. Protože my sedíme u počítače a píšeme a díváme se na rentgeny a díváme se na ty laboratoře a píšeme a zaznamenáváme a nemáme čas na ty lidi. Před 100 lety, když nebylo tolik té techniky, tak ti lékaři museli trávit víc času s těmi pacienty. Tak když tuhle část té práce bude dělat ta informační technologie, tak my budeme v podstatě donuceni se zase vrátit k tomu, že na nás zbydou ty pacienti a budeme dělat to, co ten počítač neumí, to znamená být tím člověkem, který, protože ten pacient přichází jasně, protože chce odbornost, protože chce to, ale přichází i proto, že potřebuje někoho jako s kým, kdo ho bude poslouchat, kdo mu bude věřit a nedovedu si úplně představit, že tenhle ten počítač jako automaticky hned nahradí, jo, čili ten pacient může přijít a klidně ho může léčit nebo rozhodovat může ten počítač, ale ten pacient stejně bude chtít vědět, že tam je někdo, komu na něm záleží a kdo na to dohlíží a kdo vlastně je ten, kdo dělá toho prostředníka. Jo. Takže myslím, že nás čeká velmi zajímavá doba a nebude to 50 let, bude to prostě 10 let a budeme v situaci, kdy tyhle věci budou součástí, když ne těch informačních systémů, s kterými pracujeme, tak budou součástí toho, že ti pacienti to budou mít. Jo, prostě opravdu v té čekárně. Včera mi kolega psal dotaz odborný a já jsem mu odepisoval a večer jsem se zkusil zeptat té umělé inteligence toho chatbota na ten stejný dotaz a on mi vyplivil odpověď, která byla v podstatě jako stejná, možná trošku lepší než ta moje, kterou jsem mu posílal. Jo. Čili člověk si musí uvědomit, že když bude mít někdo tenhle dotaz, tak už nebude muset psát mě, ale sedne si k počítači a bude mít automaticky jako odpověď stejně kvalitní nebo výrazně lepší. Takže můžeme kolem sebe kopat a tvářit se, že jako touhle cestou jít nechceme, ale bylo by to falešný, protože kdybychom byli pacienti, tak bychom asi chtěli, aby se ta péče zlepšovala a trvat na tom jenom proto, že si chceme zachovat tu práci takovou, jaká je dneska, asi není potřeba. A když jsme se bavili o té péči na konci života, no, tak tam je spousta prostoru a nedovedu si úplně představit, že by počítače převzali vládu nad hospici a terminální péči. Takže jestli té medicíně chybí dneska lidskost a kontakt s tím pacientem, tak tohle může být příležitost část té práce outsourcovat počítačům a nesedět pořád u počítače a místo toho se bavit s lidmi a být jim nablízku. Takže proč ne? Za mě určitě. A nemusit být chodící encyklopedie. Což možná tak mluvím právě, protože já chodící encyklopedie nejsem, takže já se na to těším. Možná, že jsou kolegové, kteří jsou chodící encyklopedie a nevidí tady tenhle ten benefit, ale za sebe já, čím víc člověk že má nějak jako všeobecný povědomí, tak si uvědomí, kolik toho neví. A tím spíš jako já budu rád, když mi bude krýt záda systém, který ví a který řekne, hele, a co tady tohle? A řeknu, že to jsem 20 let neviděl. Díky za připomenutí, že jo. A umožní nám to vlastně být lepší tady v tomhle. Tak uvidíme, co to provede. Hanzo, jestli se nepletu, máte dvě děti? Mám. Co je učíte nebo budete případně učit o třeba o lécích nebo o vlastním zdraví? Bude něco takového? To je dobrá otázka. Teďka mi posílala žena video malýho, jak sedí u večeře a pouští si na mobilu tu přednášku. Protože zadal do Google tatínkovo jméno a vyhodilo mu to tuhle přednášku a byl úplně nadšený, že tatínek je na internetu. Oni mají 8 a 10, my to s nima úplně nějak jako o lécích se s nima nebavíme. Oni vnímají to, že maminka je radioložka, takže maminka jako diagnostikuje tomu, co dělá tatínek, moc nerozumí. Ale já nevím, já zatím, jako, že bych se s nima cíleně bavil o tom, jako, jak, snažím se jim občas vysvětlovat, jak to zdravotnictví funguje, jako když se ptají, co děláme a tak.
ale v takové obecné rovině asi na stejné úrovni, jako se bavili rodiče s náma. To znamená, že oni ví, že se pacienta zeptám, co ho trápí, a pak si na něho zaklepu a poslechnu si ho a že mu vezmem krev a tak. Ale že bychom úplně řešili tady tyhle věci, jako kam se to posouvá, a to úplně ne. Jako, nevím, uvidíme, jestli budou chtít jít tímhle směrem, nevím. A to je čas ještě. No, to je čas, ale jsem zvědavý, jaká bude ta budoucnost, protože opravdu představa, že dneska jako studuju medicínu a dneska de facto to kurikulum je stejný, jako když já jsem studoval před těmi 25 lety, tam ten posun není zas tak velký, tak je strašně zvláštní jako ten kontrast mezi tím, co ta škola učí a co se reálně děje venku a co se chystá. Jo? A to není věc jako naší školy, to si myslím, že obecně nenajdete asi lékařskou fakultu na světě, která by byla schopna tohle uchopit a připravat ty lidi na něco, co vlastně ani nevíme, jak bude vypadat. Jo? Ale je to věc, které se nevyhneme tady v tom vzdělávání. Prostě my musíme připravovat ty studenty na to, že oni za 6 let vylezou z té školy, za dalších 6 let budou mít atestaci a ten svět kolem může vypadat úplně jinak. A my je učíme memorovat a být ty chodící encyklopedie, ale nemají žádný předmět, kde by se učili o umělé inteligenci a o interface člověk a počítač a o roli a o etice a legislativě těchto expertních systémů. Jo. A to je věc, kterou já jsem před těma 20 lety v té Anglii měl, kdy jsme měli prostě přednášky od právníků o tom, jaká je úprava toho, když ten expertní systém udělá chybu. Dneska se o tom mluví v kontextu třeba těch samoředitelných aut, že kdo nese zodpovědnost za to, když Tesla srazí dítě. Nikdo, protože Tesla těsně před nárazem vypne autopilot a řekne, že nebyl zapnutý v době nárazu. Ale to jsou otázky, které bude potřeba řešit. A trochu se bojím, že medicíny, obecně jako fakulty, vychovávají prostě toho doktora Sovu z té nemocnice na kraji města, který je připravený na tuhle medicínu. A nevím, jak moc jsme schopni, protože ono vlastně to jako úplně nejde, že? Co je máme teda učit, jo? Protože my to sami nevíme, jak to bude vypadat. Ale je zřejmé, že se to změní, jo? Že to bude jiný. A už se nám změnilo pod rukama to, že ti pacienti mají ty informace a jsou schopni si je snadno získat. Já jsem začal studovat v roce 97 a v roce 97 nebylo úplně jako snadný pro pacienta udělat si rešerši toho, jak se léčí reumatoidní artritida. Dneska je to otázka opravdu jako jednoho odpoledne u počítače. Takže ten svět se nám takhle mění pod rukama a ta setrvačnost toho školství je samozřejmě jako to je obří loď, kterou se snažíme někde zatočit. A my se snažíme zatočit, ale vlastně nevíme, kam míříme nebo co přesně nás čeká. Takže to si myslím, že bude strašně zajímavá doba i v tom, jak se bude muset změnit ta příprava na to povolání. Jo. Jak se bude muset změnit příprava prostě novinářů, překladatelů, jako ta jejich práce se taky úplně změní, že jo? Ty počítače budou schopni spoustu tohle dělat a budeme třeba ty lidi vychovávat k tomu, aby byli jako jejich uživatelé a ne, aby byli v souboji s nima, protože prostě to nevyhrají, že jo? Překladatel dneska, pokud já nevím, já jsem dřív překládal, ale dneska jsem rád, že už nepřekládám, protože si to nedovedu představit úplně, že bych, jo, že to se blíží strašně rychle, tady ty pokroky té technologie jsou takový, že to takže spousta těch oborů bude muset zjistit, co teda mají dělat a zároveň začít vychovávat tu mladou generaci, aby na to byla připravená. A my se zatím tváříme, že zatím dobrý. Jo. Ale oni ty děcka to vnímají, oni jako jsou jiní a to vidíte na těch přednáškách a to oni tam nepřichází proto, aby jako jo, pan doktor mi teďka řekne, co ví. Oni ví, že si to najdou. Oni chtějí vědět, co je důležitý, chtějí vědět, proč to mají vědět a chtějí nemotivovat, ale nejsou tam proto, abych já jim řekl, jaký existují prostě ACE inhibitory. To si najdou rychleji, než jsem já schopen jim to říct. Jo. Čili
Oni si ty přednášky nahrávají a pak si je pouští dvakrát zrychleně, protože prostě hodinu a půl mě poslouchat jednu dá. Takže oni, jako to jsou věci, které pro nás byly nepředstavitelné, že jo? Kdy opravdu prostě člověk přednáší a vidí, že oni před sebou mají ty mobily a vím od studentů, že prostě když nestihnou přednášku, tak si ji fakt pustí na YouTube a pouští si to zrychleně, protože proč ztrácet čas, jo? Čili to se úplně posunulo. A otázka třeba kolegů jako na konferenci o vzdělávání byla, proč vlastně by měli teda, jako, když existuje nahraná přednáška z Harvardu, proč já bych měl přednášet, když ti moji studenti si můžou pustit tu přednášku z Harvardu a moje přednáška nebude lepší než ta z Harvardu, tak proč by studenti měli poslouchat mě a ne tu přednášku z Harvardu. Jo? A protiargument je, že pokud budou všichni poslouchat jenom přednášky z Harvardu, tak nevzniknou noví přednášející a za chvíli nebude mít nikdo přednášet, protože to, že na Harvardu jsou výborní přednášející, je důsledkem toho, že ten systém generuje nahoru nějaký jako talenty. Že jo? Ale je to relevantní otázka. Jo? Proč musí každá škola mít svoje učebnice? Jo? Já jsem taky před 20 lety jsme na stáži ve Finsku a oni říkají, vy máte svoje učebnice? Jako my se učíme z anglických učebnic, protože než někdo napíše finskou učebnici, tak je to zastaralý, nás je málo. Prostě pro ně bylo samozřejmé, že mají prostě anglické učebnice. Když to u nás má každá fakulta svoji učebnici. Jo. Takže i tohle se změní, protože se ukáže, že to je neudržitelný. Jo. Že prostě není důvod mít tolik roztříštěných zdrojů. Ale povede to k tomu, že tím pádem jako to generování těch rozšířených zdrojů zároveň jako vychovává ty lidi, kteří ty učebnice píšou, že jo? Je to pro ně taky nějaký proces. Takže bude otázka, jak se s tím popasujeme a co to bude znamenat nejenom pro ten kontakt lékař-pacient, ale co to bude znamenat pro ten vztah jako student-učitel. Jo? Jestli je student schopen prostě... Je otázka, dokázal by student dneska vystudovat medicínu bez toho, že by chodil do té školy? Já si myslím, že ne, ale myslím, že ten důvod, proč ne, je to, že on potřebuje samozřejmě tu praktickou stránku, ale ten hlavní důvod je, proč to nestačí poslouchat doma, že ten člověk potřebuje i ty vzory a potřebuje mít nějaké jako představy o tom, co chce být a co chce dělat, a to se z těch nahraných přednášek ne úplně dobře poznává. Jo? Takže prostě všichni vzpomínáme prostě na doktora Marka, který nás učil v prváku a byl to pro nás jako člověk, kde jsme říkali, takový bychom chtěli být. Jo? A kdybychom doma seděli u přednášek na YouTube, tak bychom asi neměli tady tyhle. Takže ono to má jako svoje. Ale co se týče toho samotného obsahu a té odbornosti, tak klidně může člověk doma strávit prostě 3 roky a vědět všecko, co ví absolvent medicíny. Že? To dneska není problém. A s tím se bude muset nějak popasovat, že to nebylo. Že? To nebylo. A my ztrácíme tady tu exkluzivitu toho, že jsme strážci těch vědomostí a víme. A součástí Hippokratovy přísahy bylo, že nikomu neřekneme, co jsme se naučili, ale no to nemusíme říkat. On si to vygooglí během chvilky. Jo. Čili celá ta mapa a to herní pole se výrazně mění a bude měnit dál. A bude to hrozně zajímavý, podle mě. Podle mě to bude jako hrozně zajímavý pozorovat, co se stane a jak se ta práce změní. Jo. A ta setrvačnost bude velká. Jako, že zase věci, ono to vždycky vypadá, že se to změní rychle a pak zjistíte, že 20 let uteklo a nestalo se nic. Ale zajímavý to bude. Zajímavý to bude a možná na důchod se dočkáme toho, že prostě už to bude jinak, ale myslím si, že ta současná doba se plus minus podobá těm 50. 60. rokům, kdy medicína po druhé světové válce udělala neskutečný pokrok, protože prostě celá chemie a molekulární biologie jako se začala, takže medicína v té podobě, jak ji známe, speciálně teda ta farmakoterapeutická část, je prostě věc posledních 70 let. A myslím si, že teď jsme na prahu jako podobné změny. Když srovnám prostě medicínu mezi válkama a po druhé světové válce, tak je to rozdíl, jako teďka bude asi medicína prostě začátku 21. století a to, co bude po třetí světové válce. Ne, myslím si, že to budou velké změny, které budou celospolečenské, protože to prostě
A já si myslím, že to je. Já jsem takový technooptimista, já jsem vyrostl na AC Clarkovi a, a takové té technooptimistické sci-fi, takže já se na to těším. Jako. Kdybych jako dítě četl Dicka a ty, tak bych asi to viděl jinak, ale já se na to těším. Jako. Tak protože jo. No, když budou ty počítače dělat naši práci, tak třeba se dohodneme, že nemusíme pracovat jako 40 a víc hodin týdně. Třeba zjistíme, že stačí méně. Nikde není řečeno, že se musíme všichni upracovat jako k smrti, takže já bych se tomu nebránil. No Honzo, bylo to skvělý putování s váma. Máme čas na poslední otázku té oficiální části. To je vždycky pro každého hosta stejná. Kdybyste měl možnost vytvořit billboard, který by viděl každý člověk v téhle zemi, každý z 10 milionů lidí, ale na ten billboard byste mohl napsat jenom jednu jedinou větu. Jaká věta by to byla? No tak kdybych... Dvě věci, které mě teďka napadají. Jedna z nich je ta, kterou jsme začínali, a to sice, že všechny léky jsou nebezpečné, některé mohou být užitečné. Ale druhá věta, která se mi často vrací, je citát Rickyho Gervaise, toho komika, který říkal, ostatní taky neví, co dělají. Ale asi kdybych mohl každému něco takhle to, tak bych takhle teďka na place bych varoval před těmi léky. Ale určitě mi, jak budu odcházet, tak mě na schodech napadne něco strašně jako lepšího. Tak třeba nás něco napadne už v té bonusové části. Pojďme tady na ní. Vám, milí neurazitelní, moc poděkuju za sledování, za touhu po poznání, za podporu mojí další tvorby. Ohromně si toho vážím. Pokud budete chtít vidět náš bonus, tak zaskočte na neurazitelný.cz/podpora. A od srdce vám děkuju a mějte se krásně. A Honzo, my pojďme na tu část bonusovou. Kolik lidí zabijou doktoři špatnou léčbou? Že nežádoucí účinky, ať už teda indikované nebo neindikované léčby, jsou jeden z jako vedoucích příčin hospitalizací a i úmrtí. Braní léků je rizikový na úrovni toho sednout za volant a jet po silnici. Takže dost rizikový. Kolik lidí zabijou dobromyslní příbuzní tím, že jim dají něco, co jim předepsal doktor na něco? Já jsem měl pacientku, která se snažila zabít jedním z léků na hypertenzi, snědla 30 tablet. Nejvíc hulí lidi z plicní onkologie, že doktoři od záchranky jezdí na motorce jako blázni. Sami jako v tomhle kontextu kážeme vodu, pijeme víno. A co farmakologové s zobou? Věřím tomu, že nepouštíme žilou takovým způsobem jako dřív. Jsme léčili syfilis rtutí a to taky nefungovalo, ale protože jsme nic jiného neměli, tak jsme to dělali a tvářili jsme se, že to funguje.